Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, já vás zdravím. Haló, haló. Ahoj, Martine, zdravím, no. Zdravím všichni, přeju krásný páteční večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já tady ještě řeším technické problémy, zapojování a tak dál, už to tady mám všechno vyřešené. Takže zdravím tě, Martine, všechny Čechy, zdravím též, i když jsme se dozvěděli, že šéfem našeho českého senátu je Tchajvanec, pokud ještě nikdo nevěří, že máme český senát a českou sněmovnu. Nicméně zdravíme všechny, jsme připraveni na trojhodinovou jízdu a doufám, že vy všichni s námi, i když jsme tady řešili velké podstatné technické problémy, proto jsme tady teď pozdě. Takže ducha v těle, ňadra dmoucí, to jsme přesně celý my, chlapská binární trojka dnes na Svobodném vysílači. Hezký večer, ahoj VK. No ahoj Vítku, ahoj Martin, já vás zdravím, nebudeme to vůbec zdržovat, hned se pustíme do prvního tématu, jenom pozdravím naše posluchače a hned do toho jedeme, protože dneska opravdu začínáme strašně pozdě, takže se omlouváme. Jo, hned jedeme. Je to vaše. Je to vaše. Zatímco Miloš Vystrčil v Taipei o sobě prohlásil, že je Tchajvanec a rozhořil Peking až k tomu, že už hrozí přerušením diplomatických styků s Českou republikou. Už tady máme první vlaštovku z Piany Petrov za 5 milionů korun, kdy odřekli Číňané zakázku právě královéhradecké firmě. Tak automobilka Škoda mezi tím představila nové elektrické SUV, které nebude poprvé v historii určené pro Čechy, ale zejména pro dotované trhy v Číně, ve Skandinávii a hlavně v Norsku. Přímý přenos vedený v angličtině cílil hlavně na Nory a Číňany, protože auto s cenovkou přes 1 milion korun bude bez dotací v jiných zemích neprodejné. Nová baterie po skončení životnosti totiž vydrží po 5 letech, po 5 letech vyjde na 250 000 korun. Nová baterie. Unikla informace z podnikových Shannonů krátce před světovou premiérou toho pořadu. Možná bychom VK mohli začít tím klaunem, který odjel do Tchajvanu a prohlásil, že je Tchajvanec. Proč česká havlérka podle tebe tak urputně trvala na té návštěvě Tchajvanu? Určitě to nebylo z jejich hlavy, ani náhodou, ale zatímco se zbytek Evropy paktuje s Čínou, zve čínské delegáty, čínské představitele na vládní úrovni, na různé úrovni, k dojednávání mnoha kontraktů, čeští bulíci jedou na Tchajvan. To mě připomíná tu aféru, jestli si vzpomínáš, kolem roku 2000, kdy Jan Rumul a Ivan Pilip odjeli na Kubu také šířit demokracii, předávat nějaké materiály tamnější opozici tehdy proti Fidelu Castrovi. Tam je zatkli, vsadili je do vazby a českou diplomacii stálo mnoho úsilí, aby je z Kuby odvezli zpátky do Česka. Stejně teď s úsměvem idiota skáčeme na lep Američanům s Babišovým angažmá v Bělorusku. Teď tu máme havlistickou sledku na Tchajvanu. To se vždycky nechají nabořit do nějaké takové šaškárny a tahat za ty větší a bohatší země horké kaštany z ohně. Nebo proč ten Tchajvan? Je to kvůli tomu, že Česká republika samozřejmě nemá českou vládu. Je to vláda, která je veskrze úplně kompletně uzradou, celá chazarská. Jsou tam všechno Chazaři. To znamená ti, kteří přislíbili ochranu zájmu státu Izrael. Chazar. To znamená goj, který se de facto uvolí ochraně zájmu státu Izrael bez onoho rituálního přesahu. Protože pokud je to s rituálem, tak je to halacha. To je něco jiné. To je halacha. To je například Miloš Zeman. Nebo ti, kteří se pokloní uzdinářku před ránou Klamas. To znamená, to je rituální. Ale pokud je to v té civilní rovině, to znamená, není v tom ona židovská liturgie, tak to jsou Chazaři. Kompletně Chazaři. To jsou velice opovržení hodné takové bytosti, které de facto zanevřely na vlastní stát, zanevřely na vlastní národ, na vlastní rodinu, na vlastní rasu, nenávidí vlastní zemi, nenávidí vlastní rasu, škodí vlastní zemi. To jsou Chazaři. Kacária. To jsou oni. A tohle je přesně česká vláda. Od zhora dolů, zleva doprava. Víte, před rokem 1989 byly procesy nastavené tak, jak byly nastavené ze Sovětského svazu. To znamená,
se Sovětským svazem na věčné časy, to znamená politické procesy, které byly de facto řízené z Moskvy, z nejvyššího prezidia UVKSSS, to znamená, co se řeklo v Moskvě, jako první splnila Praha. Jako první. To znamená, vždycky Praha byla vepředu, to znamená, aby vyšla vstříc procesu z Moskvy před roku 1989. První Hujer, to znamená hujerovské politiky, které vlastně, to byla československá vláda. Po roce 1989 se to pouze, se ta polarita obrátila o 180 stupňů. Nyní česká politika dělá to, že se snaží absolutně maximálně vyhovět americké státní moci, americké zahraniční moci. Všechno, co chtějí Američané, je prvořadější než národní ekonomické zájmy, zájmy vlasti, zájmy národa, zájmy lidu, zájmy českých podniků, zájmy důstojnosti. Ne. Všechno jenom kvůli tomu, aby byli Američané spokojeni. Příklad, jednoduchý příklad. Co se týče uvedení toho nového automobilu Škoda Enyaq, tak to je auto, které je určeno tady pro německý trh, samozřejmě dotovaný trh, je určené pro Norsko, pro Dánsko, je určené zejména pro Čínu, protože ten, rozumíte, pro koho jsou určená SUV auta? Teď otázka pro naivní. Odkud to přišlo? No, SUV auta vznikla ve Spojených státech, a největším trhem v dnešní době SUV aut je Čína. To znamená, proč oni neudělali sedan, normální sedan auto, běžné, nebo řekněme hatchback, menší, nebo i třeba cabrio, že by bylo pěkné, zajímavé, convertible, že jo, s plátěnou střechou, bylo velice pěkné, velice dobře by se to prodávalo. Ne, oni udělali SUV jako kráva, jako hovado, za více než 1 milion korun. No kdo to bude kupat? No samozřejmě je Číně. A teď, procesy řízení. Že jo, protože Praha, Chazarska, tedy řekněme politické řízení, pozor, nikoli v to okul, politické řízení, to by bylo na dlouhou diskuzi, dneska začínáme strašně pozdě, na to nemáme často vysvětlovat, možná příště. Ale politické řízení je nastavené tak, že v podstatě co chtějí Američané, to je dáno dopředu, to je dopředné, dopředné zadání, které musí být splněno. A ti, kteří mají alespoň trochu nějaké konceptuální uvažování, tak se za to stydí. To je Andrej Babiš, samozřejmě. Protože ten s tím nechce nic společného, ale nemůže, protože tomu nic říkat. To znamená, nechal tu špinovou práci udělat Vystrčilovi. To znamená, Tomáš Vystrčil, že latinské nomen omen, že jméno předznamenává osud, Vystrčil. No, co to znamená? No, ho tam vystrčili. Že vystrčili ho nomen omen. To znamená, vystrčili ho tam, aby tam prostě poškodil české ekonomické zájmy. No samozřejmě, že Volkswagen je z toho takový nějaký nesvůj, protože k čemu dojde? No dojde k tomu, že přijdou sankce ze strany Číny, protože takováhle provokace ze strany šéfa Senátu na Tajvanu, kdy on tam řekne, že je Tajvanec, parafráze výroku Johna Kennedyho z Berlína, to znamená obrovská provokace na Peking. No a k čemu dojde? Číňani si samozřejmě nenechají srát na hlavu. Ano, Češi, jo, česká vláda, tam můžete nasrat kompletně celý septik jim vylít na hlavu a oni se budou ještě usmívat a budou říkat spasíba, teda ne spasíba, ale thank you, protože spasíba už se neříká, to se řekl spasáde. Takže oni si nechají prostě všechno takzvaně, ten smrad se, ale pozor, víte, že když vy vylejete žumku někomu na hlavu, tak ten smrad se s ním potom potáhne. S českou vládou. A se všemi okolo, kteří přijdou do kontaktu. To znamená, to odsere celá vláda. Celá. To nepůjde jenom takzvaně přehodit tu výhybku na tu skupinku těch pánů, kteří tam sedí v té bývalé konírně, nebo co to bylo, to bylo nějaká maštal, nebo stáj to byla, až to předělali na senát. Myslím, že tam měli koně, nebo se tam asi krávy tam měly vybírat v 17. století ještě za Rakouskou Uherska. Takže tohleto oni tak udělali, oni mají teda ten senát, ten má za úkol samozřejmě škodit. Škodit národním procesu, to je zjevné. Ale co?
Všichni víte, že Škodovka je německá firma, to není česká firma už od roku 90, kolik, jedna, dva, nebo by tam došlo do 94, kde došlo k tomu podpisu převzetí Škodovky. To znamená, to je normálně německá firma, samozřejmě s německým majitelem, ale co tam není německé, jsou ti zaměstnanci. Ty tisíce a tisíce a tisíce těch zaměstnanců. A pozor, další desítky tisíc zaměstnanců v takzvané externí produkci. To znamená firmy, které dodávají Škodovce takzvanou prvovýrobu, to znamená součástky, díly, protože i ta Škodovka montuje auta, ona nevyrábí všechno úplně do posledního šroubku. Ty šroubky taky si nevyrábí, dokonce když tam vlastně mají ty elektrické vrtačky a ty elektrické šroubováky, tak i ty šroubky samozřejmě se vyrábí někde úplně jinde. No, se vyrábí se u Indu, že jo, US Steel a tak dále. To znamená, to se dováží všechno do Kvasin a do Mladé Boleslavy a tohle, to znamená, tam se to nevyrábí, tam se to jenom montuje. To znamená k tomu, že ta Škodovka vyrábí teda tady ty přerostlé krávy, tyhle ty auta, tyhle ty elektrické eniaky, tak tím tam je zaměstnanost. To znamená zaměstnanost nejenom v té Boleslavi, nejenom v těch Kvasinách, ale v celé republice. Zhruba 150 tisíc lidí. Dámy a pánu. To byl ten článek, který byl už dva roky zpátky na Novinkách, tak já se četl, že vlastně Škoda Mladá Boleslav, že když to spočítá dohromady jako dodavatele, subdodavatele, takže zaměstnává 150 tisíc lidí v České republice. A tenhle ten člověk, který si říká, že v Senátu, jede tyhle ty zakázky do Číně rozbíjet. Tedy jede na Tajvan, aby v Číně to bylo rozbito, aby tam zkrátka ty v Česku vyrobené auta se nemohly prodávat. A aby se nemohly do té Číny dovážet ani komponenty do té čínské Škodovky, která je v Šanghaji. Protože pro čínský trh tam se vyrábí několik modelů aut, ale vyrábí zase takové to posunuté slovo, tam se montují. Protože motory se tam odváží tady z Hamburgu, odváží se tam převodovky, to znamená, to se nevyrábí v Číně, v té Číně, v té továrně Škodovky se to jenom montuje. To znamená, co udělá Čína? Řekne zákaz dovozu veškerého zboží z České republiky a konec. A ta automobilka tam končí, i ta čínská Škodovka tam prostě končí, nebude mít komponenty, nebude mít součástky. No a komu to bude vyhovovat? A to je kontrolní otázka, že jo? Komu to bude vyhovovat? Kdo je největším prodejcem elektrických aut v Číně? Kontrolní otázka pro blbé. Kontrolní otázka. Kdo? Je to americká společnost Tesla. Dámy a pánové, pokud to někdo z vás nevěděl, je největším prodejcem elektrických aut. Globalistická masková Tesla. No a kdo je to Volkswagen? Kdo to je Volkswagen? No to je německá nepřátelská firma, která konkuruje americké Tesla. Takže co udělá Mike Pompeo? Tlustý pán přijede, rozdá notičky. Tu máš, Andreji. No, tady máš. Takže on splní, on rozbourá politiku s Minskem, to znamená, on dostane za úkol, hele, ty to takzvaně rozjebeš s Minskem. S Běloruskem, tady máš noty. No ale notičky dostane samozřejmě i šéf Senátu. Vystrčil, hele, ty tam pojedeš na ten Tajvan, ty to tam pěkně odříkáš, tím nasereš neskutečným způsobem ty Číňany a oni šlápnou na krk Škodovce. Volkswagen. A tím my se zbavíme konkurence Číně na elektrických autech. Elon Musk tam bude mít svůj freeride. On tam bude mít všechno pod palce. Všechno komplet. To znamená, to je, víte, a on dostane za to na tom Tajvanu ještě medaily. Ještě medaily, ještě kladívko, to aby ho mohli potom mlátit do hlavy tím kladivem, jak je tupej, zřejmě asi, nebo aby se mu rozsvítilo možná, protože to kladívko je na rozsvíce asi, párkrát klepnou do hlavy, aby se rozsvítil. Nevím, co by se tam posvítilo, tam je prázdno, tam není nic v té hlavě. Kdyby tam něco bylo, tak by tam nikdy v životě nejel. Takže politické procesy v Česku po roce 89
jsou ty též, jako před rokem 89, pouze polarizovaně převrácené o 180 stupňů. Nic se nezměnilo. U moci jsou ti samí, a teď někdo by řekl, estébáci, bolševici, úplně ti samí, kteří byli před rokem 89, pouze převlékli kabáty od toho kabátová revoluce. Nic se nezměnilo. Soudci u soudů jsou stále stejně protinárodně nastavení. Stále takzvaná justiční mafie. No nic se nezměnilo. Znovu vám zakazují mluvit. Svoboda projevu. Zakazují vám. Se podívejte na paní Vitáskovou, justiční mafie. Kolik jí tahali po soudech kvůli těm solárním baronům. Vítku 10 let jí tahali po soudech. Jak to bylo dlouho? Kolik to bylo? Vítku. To ne, teď si nespomínáš. Ne. No. No, to trvalo strašně dlouho, však solární panely, ty byly, to začalo kdy 2007, 2006, kdy to začalo ty solární panely? No, tak nějak. 2009 byly ceny elektřiny. No, přesně tak. No, takže tak nějak se to táhne. Ona tak na to skočila, oni ji skočili na krek a chápete, a potom ji tahají. No byla osvobozená, ale tahali ji po soudech dlouhou dobu, aby ji zlikvidovali život. Úplně, aby ji zrujnovali. Totálně. To oni umí. Takhle. Znamená, to je na objednávku solárních baronů. Ji tahal. Kontrolují justici, justiční mafie. A vy se potom divíte, že vláda dělá protinárodní kroky a že šéf parlamentu, teda horní komory parlamentu, senátu, jede škodit českým zájmům na nějaký Tajvan, kde hraje nějaké loutkové divadlo, kde dostane kladívko a metal a výsledkem bude zlikvidování vztahu s jadernou velmocí, s Čínou, s největší globalistickou zemí, kam se nejvíce vyváží a každý tam chce vyvážet a všechny země Evropské unie tam chtějí vyvážet všechny, protože to je obrovský biznes, dává to práci lidem v Evropě. Jenže ne. Česko musí plnit nejprve, aby vyhovělo zájmům onoho největšího, řekněme, toho boha, před kterým se klaní. To znamená, v té roce 89 to byl nejvyšší sovět, no a dneska je to ministerstvo zahraničí Spojených států. To znamená zahraniční moc, takzvaní neokoni. A tomu je podřízeno úplně a maximálně všechno. To znamená, kdyby byla nějaká síla, která by řekla, tyhle ty procesy jsou zakázané, tohle to nesmí probíhat, tak by ta vláda nikdy tu cestu nedovolila. Nezaplatila by to letadlo, které tam letělo, nedovolila by jakýmkoliv způsobem se k tomu připojit. Nedošlo by ani k tomu, že by někteří politici se za to jako stavěli. Teď se jako říká, že komunisté vydali vlastně to vyhlášení dneska, že chtějí po vládě Andreje Babiše, aby se vláda jako celek distancovala od cesty Miloše Vystrčila na ten Tajvan, že to byla soukromá aktivita jeho a nikoli v zahraniční vlády v České republiky nebo zahraniční politiky České republiky jako vlády. To je pozdě. To, kdyby chtěli, tak se měli distancovat ještě předtím, než ta cesta proběhla, měli ujistit Peking, že my to odmítáme, to nemáme s ním společného. Jenže víte, samozřejmě jenom chazaři, že chazarští jsou strašně vykutálení, ale opravdu na ně pozor. Oni totiž to neudělali dopředu, víte, kvůli tomu, protože oni čekali, že to takzvaně dopadne a že z toho nebude moc velký vítr. Oni čekali, jestli se opravdu Čína nasere. Chápete? A protože ona se opravdu nasrala, tak teď si říkají, aha, no tak dobře, tak my to odsoudíme. My uděláme vládní prohlášení tak nějak, jako že s tím nesouhlasíme, protože Čína jako moc tříská do stolu, moc se naštvala. Kdyby se moc nenaštvala, kdyby moc netřískala, tak vůbec se nikdo ani omlouvat nebude, vláda to vůbec ani řešit nebude, chápete? To je prostě takové to vykutálené politické ukotvení, klasicky chazarské, to znamená, oni nemají
takové to kádrové ukotvení, které by mělo prostě nějakou tu fozónu, nějakou tu morálku, to znamená něco, aby jako se nestyděli ani za to, jako co dělají, to znamená za tu politiku, kterou předvádí, tak aby se nemuseli stydět. Oni už to ani vůbec neřeší. Vůbec. Protože oni ho tam pošlou, on tam řekne tak projev, on řekne v jejich, ještě v mandarinštině, řekne, aby tomu rozuměli v Pekingu, že já jsem Tajvanec. To znamená, aby je naprosto maximálně v Pekingu naštval takovým způsobem, že to je úplně nevysvětlitelný. No a zrovna v ten samý den zkrátka Škodovka představí auto za více než 1 milion korun, kdy celý slavnostní přenos, který byl vysílaný i na internetu, tak byl uváděný v angličtině. Andrej Babiš byl pozván do O2 Areny, nebo se to už nemenuje O2 Arena, nějak jinak O2 Univerzu, tak pozval, tam seděl Babiš a všichni další pozvaní hosté a se tam poslouchali anglicky představení auta vyrobeného v Mladé Boleslavi, český Škodovky, která už není česká, německá. Takový chucpe v Praze, světová premiéra. Chápete? No, co slučilo? Protektorát hadr, dámy a pánové. Dovedete si představit, je to debíly, dovedete si představit, že by ruská automobilka UAS a nebo Lada, to je jedno, že by měla v Moskvě, v Lužnikách a stadionu světovou premiéru nějakého svého nového auta, elektrického, to je jedno, to je úplně fu. A že by ta premiéra byla vedena v angličtině. Dovedete si to představit? Ne, já si to nedovedu představit. Jenže Česko je protektorát. Dámy a pánové, kdyby Škoda Enyaq na baterky byla představovaná v roce 1942, tak by samozřejmě ten přenos internetovej, onlineovej, kdyby tehdy byl internet, probíhal, víte, v jakém jazyce? Probíhal by v němčině. Jako součást protektorátu pod Německem. No dneska probíhá v angličtině pod americkým protektorátem. No pro boha, vždyť před třemi týdny přijel vrchní místodržitel Pompeo a rozdal noty. Tak jak se můžete divit, že v protektorátu Škodovka dělá světovou premiéru v Praze za přítomnosti premiéra v angličtině. Co to je? Co to je za klauni? Chápete? To nemá nic společného s národním ukotvením. No za samozřejmě, že tím zase bylo šlápnuto do onoho nepříliš voňavého, které se potom táhne na té botě, ale víte, protože je to dovoleno. Je to dovoleno, protože oni vycházejí Volkswagen vstříc, protože zaměstnavatel, protože dostává pobídky od státu samozřejmě v době koronavirové krize, zatímco živnostníci v České republice dřou hubu, jak Škodovka dostala speciální pomoc finanční během koronavirové krize od vlády, to je ten balíček, ten revitalizační, tohleto, to znamená, chápete, to je ruka ruku my, to znamená velké práci, kluci, kteří spolu mluví, bohužel anglicky. To je to chucpe. A já si opravdu jako myslím, že každý, kdo se na to dívá, tak si musí říkat, pro boha, kde to žije. A tohleto, když si začnete opakovat vícekrát, a je to častější a častější, že najednou si sami říkáte, uvědomíte si, pro boha, kde to žijeme, tak to znamená, že v té společnosti dochází k destrukčním procesům za rámec už možné představivosti. To znamená, ve stejný den, kdy klíčové zásadní auto, je přelomové to auto,
ne kvůli tomu, že si ho Češi nebudou moci dovolit, protože určené produtované trhy, ale kvůli tomu, že mění úplně celou filozofii mladoboleslavské automobilky. Přechod na elektromobilitu. Je to klíčová záležitost. No a v ten samý den, když to auto víme, že je určeno zejména pro čínský trh, dotovaný trh, komunistická vláda Číny má obrovský dotační program na elektrifikaci de facto celé Číny, takže to je největší trh, tak oni ví, že tam to auto má být distribuované. A v ten samý den ten ichtyl z toho senátu tam začne rozbíjet na Tajvanu vztahy s Čínou. Chápete? Za války by ten člověk stál u zdi a byl by zastřelen. Za vlastizradu. Naprosto reálně, opravdu. I za Stalina. Stalin by ho nechal zastřelit. Ale v protektorátu je jasně vidět, že co musí být plněno jako hlavní, je zájem toho zahraničního místu držet. To znamená, aby Američané byli spokojeni, aby neměli elektrická auta vyráběná od Volkswagenu, a to je jedno, jestli to je elektrická Škodovka, která patří Volkswagen, nebo elektrický Seat od Volkswagena, to je úplně jedno, aby nekonkurovali americké firmy na globální trh v Číně. To je celý. A politikům, kterým to nedochází, to znamená, jejich tupost se nebes dotýká, no tak ti by neměli dostávat pomoc a podporu a důvěru od voličů. Jednoznačně by neměli. Jenže to by zase musel i ten volič konceptuálně uvědomili. A to by museli ty volby dopadat úplně jinak. Tam, kde jsou volby a kde by lidé měli teda konečně v takové situaci volit už pro národní strany, protože už to takzvaně hoří. Už to všude hoří. Tak místo toho je jenom více toho špatného. To znamená více utlačovat pro národní zájmy, více plivat na národní zájmy, více jim škodit v zahraničí, těm národním zájmům v cizině. Je ta podobnost s onou misií pánů Rumla, Pilipa a Bubeníka v roce 2000 na Kubu úplně stejná, že tehdy to bylo ještě v malé. Tehdy oni dělali špinavou práci za americkou CIA a za USAID, protože to byli lidi, kteří pracovali z USAID a USAID v polovině 90. let dostala stop na Kubě. Oni ztratili kontakty s tamními opozičníky a dizidenty a oni chtěli vlastně přes Českou republiku, která měla před rokem 89 skvělé vztahy s Kubou, tak zkrátka tam kontaktovat ty dizidenty, předat jim materiály od americké USAID, politické, samozřejmě to pod krytím CIA všechno. Oni je tam vyhmáte a tak dále. Proxy akce. To znamená, ale zase například a žádost Američan. Co tím bylo poškozeno? No, jako je pouze asi jenom vztahy mezi českou zahraniční politikou a mezi Kubou, mezi Havanou. Tehdy, jako naštěstí, jenom to bylo poškozeno. Nic jiného. Jenže pozor, bylo 20 let a dnes už nejvyšší zástupce senátu už jede přímo na Tajvan škodit českým ekonomickým zájmům země jako celku. Už neškodí jenom zahraničním vztahům mezi Prahou a Pekingem. Ne. Teď už to škodí celé české ekonomice. Největšímu zaměstnavateli v České republice. Mladoboleslavské Škodovce. To znamená, to je něco neuvěřitelného. Vidíte? A premiér by mohl říct, mohl by ostře odsoudit tu cestu. On místo toho poskytl dneska takový zvláštní alibistický rozhovor. I dnes si to přečtěte, město hlava jde kolem, já nevím, co si mám o tom myslet. Zkrátka,
Andrej stále pokračuje v té snaze sedět na třech židlích, už ne na dvou, už na třech, to znamená na té americké, na té evropské i na té čínské. Teď se mu tam rýsuje ta čtvrtá židlička, to znamená ta ruská, se mu tam taky rýsuje. No a pak je tam ta velká židle, ta obrovská, na který teda chce sedět co nejvíc, ta izraelská, že to je samozřejmě halacha, čepička. To znamená, že on tam má už čtyři židle, chudák, jak on má na těch čtyřech židlích vůbec jako sedět, jak se v tom má ukotvit, to je velice složité. On z toho má velkou hlavu. Proto on se radši k ničemu oficiálně v první linii a v první instanci nevyjadřuje, všechno nechává na ostatních. Když je z toho průser, tak to odsoudí. Když je z toho úspěch, tak si to přivlastní. Nebo spolu. Autorsky se k tomu podepíše. Ale tomu se nemůžete divit, protože obsadit všechny ty čtyři židle, aby na nich seděl dobře, aby náhodou si nezlámal ruce, nohy, hlavu, aby nepřišel o život, to je velice náročné akrobatické číslo. To je přirovnání, ale velice trefné. Protože ty zájmy tady těch čtyř subjektů jsou velice těžko nějak kompatibilně slučitelné dohromady. Těžko si budete slučovat zájmy Spojených států a Číny a Ruska a Spojených států a Izraele a řekněme, který v podstatě se dívá na globalistické struktury ve smyslu, že vy všichni nám patříte, ale vy všichni nás musíte ochránit, protože ti globalčiky, znamená ta Čína, stělesnění, že globalčiků, oni nás ohrožují. No a Evropská unie, to znamená tady ty dvě židličky, že jo, Brusel a globalčiky Čína nás ohrožují, to znamená Izrael. Oni nás mlátí, oni nás bijou, pomoc. A hned, že gojské národy, kazarští, hned hajlují ruce, lítají vzhůru v poslanecké sněmovně podpora pro Izrael, že různá kucpátka, různé jediné vlastenecké strany v partaji v poslanecké sněmovně a podpora pro Izrael. To znamená, všechno víme, jak to funguje. No, ale důsledkem potom je, že je dovoleno odstraňovat pomníky maršálu Koněvů z Prahy. Nikdo proti tomu neřekne ani ble. Je dovoleno. Je dovoleno čmárat na sochu Edvarda Beneše, když bychom hledali, že to bychom viděli mnoho, řekněme, přesahu. To znamená BLE, že? Black Lives Matter. Nevím, že by on byl rasista a že by měl někdy nějaké otroky koupené. Beneš, to asi těžko. Ale ten proces zkrátka přelívá už i do Prahy. To znamená, je dovoleno čmárat na pomníky. To znamená, počmárali pomník maršála Koněva, potom ho odstranili. A teď se útočí už i na pomník Edvarda Beneše. No a politicky, když se podíváte, tak nikde nenajdete politika, který by kritizoval ty procesy, které proběhly na těch komunálních úrovních. To znamená, že tam někdo odstraňuje ten pomník. Vláda k tomu neřekla ani blé, pouze řekla, no ono to patří městské části Praha 6. Oni si s tím můžou dělat, co chtějí, protože to je v její kompetenci. A do toho nemůžeme zasahovat. Takové chucpe, macaté. Co slučilo? No, protože oni nemohou. Myslíte si, že oni mohou Ondřej Kolářovi, synkovi bývalého velvyslance v USA, házet vidličky do jeho plánu, kterým byl zaukolován jeho otec amerického velvyslanectví skrze americkou státní moc, aby odstranil toho ruského maršála. Znovu američtí bratři zaúkolovali Prahu 6 k odstranění pomníku. Všichni to vědí. Na ruské ambasádě to vědí. Všichni. A Babiš si nemohl dovolit to kritizovat. Kdyby kritizoval Koláře na Praze 6, tak by kritizoval americké bratři. Kritizoval by je, to by... Nemohl, neexistuje. Nevazmožno. To je prostě zakázané. Takže, chápete, on nemůže. Babiš nemůže.
Babiš sedí na tolika židlích, že nemůže nic, naprosto nic, vůbec nic. Já ho tím neomlouvám. Já jenom říkám, že já se divím, že on je ochotný pro takovouhle roli. Protože na tolika židlích sedět, to já myslím, že to spíš patří do cirkus. Že jo, artisti tam chodí po těch chůdách a tohleto a na těch hrazdách tam prostě předvádějí ty čísla, že tady mají hrazdu, ta je ta lítací hrazda. Oni si na ní posadí židli, na ní ještě jednu židli a na ní posadí artistu a celé se to hejpe a pohybuje a ono to nespadne, protože na tom balancují, je to krásné se na to dívat. Jenže když je to v politice, tak je to chucpe. No a někdo potom se diví, že šéf poslanecké sněmovny, horní komory parlamentu, tedy poslanecké sněmovny senátu, že jede škodit na Tajvan ekonomickým zájmům v Číně a nikdo ho za to ani neskritizuje ani na úrovni vlády. No jak by mohl, když ta vláda je celá protektorátní. A tohleto se nezmění do chvíle, než dojde no, něčemu, čemu já říkám, konceptuální obroda. A to je, to vyžádá si novou generaci lidí, plně novou generaci. Nejprve je třeba vychovat novou generaci, konceptuálně otevřít obzory a potom ta generace bude mít potomky, bude mít děti. Teprve ty děti potom změní skrze první prioritu procesy řízení. To je běh na když jsme začali teda před několika lety a minimálně na generaci a půl. To znamená 20 plus 10. Etapa. To znamená na 30 let. No a jak dlouho trvalo globalčikům změnit procesy v západních zemích po pádu železné opony? Kontrolní otázka. Najednou zjistíte, že to trvalo úplně stejnou dobu. 30 let od roku 80. 1,5 generace potřebovali na to, aby konceptuálně vychovali onu svoji globální generaci, aby ji převychovali, a ta, aby měla své děti, a ta, ty děti budou tou generací, která bude provádět ty procesy, které provádí dnes generace Z, plivání na bílou rasu, nenávidění vlastního národa, vyvracení a pourání pomníků, odstraňování maršálů, přepisování historie. To je proces, který běžel, nebo který byl započat před 30 lety. To znamená, neexistují nějaká skratkovitá řešení pro obnovu národních procesů. Bylo dovoleno, že po roce 89 se ke všem procesům řízení v republice na všech prioritách dostaly židovské struktury řízení. Na všech 6 prioritách, včetně té tedy vojenské priority. Na všech stupních řízení. Úplně všude. To vedlo k tomu, že v dnešní době se v zahraničí likvidují a ničí české národní zájmy, protože v montovnách nepracují členové židovských rodin. V těch montovnách, jako jsou Kvasiny, Mladá Boleslav, Plzeňská Škodovka, výrobní podniky, Brno a tak dále, Zetor a tak dále, tam všude pracují gojové. A když Čína uvalí sankce, tak to budou gojové, kteří budou dřít hubama v zemi. Nikoliv ti, kteří tento stav způsobili a kterým vyhovuje. Protože když goj nemá práci, musí udělat co? Musí vzít nějakou lacinou práci, ještě horší práci, anebo vzít si půjčku, zadlužit, stát se otrokem, dluhovým otrokem. Kde ty půjčky se berou? U nosatých nadnárodních bank. U těch bank, které provedly kontrarevoluce v roce 89 v zemích východního bloku. Tím je to dané. Máte odpověď na to, co se stalo z vaší zemi po roce 80. A vidíte, že se dostáváme vlastně ve velkém přesahu, de facto až zpátky
řekněme, koněm už k okultním procesům řízení, na které nemáme dneska čas. Takže tady to první téma bychom uzavřeli, no a pustili bychom se další téma. Alexej Navalný má prý v těle látku podobnou novičoku, zjistila armádní laboratoř německého Bundeswehru v Mnichově poté, co laboratoř Charity nezjistili vůbec nic a požádali o spolupráci i nechválně známou britskou laboratoř Portendown ze Skripalovy kauzy. Ani špičková berlínská klinika v těle Navalného nic nenašla, takže to musela najít až laboratoř Bundeswehru, která testuje pro NATO toxikologické hrozby. Proč Kreml spolupracoval s Berlínem na převozu Navalného, když všechno nasvědčuje tomu, že od počátku obě strany věděly, že jde o útok nervovou látkou? Proč musí být Navalný za každou cenu zachráněn? Jenomže situace se dramaticky změnila potom, co běloruská tajná služba odposlechla rozhovor mezi Angelou Merkelovou a Matušem Moravěckým a zjistila, že Alexej Navalný nebyl otrávený, ale podle všeho skolaboval na agresivní variantu COVID-19. Podobně jako počátkem roku ve Wuhanu kolabovali najednou z ničeho nic lidé přímo na ulici a pouliční kamery to natáčely. Rovněž i oni naříkali bolestí jako Navalný. Náhoda. To by ale potom znamenalo, že SARS-CoV-2 je doopravdy bojový virus, který ale několik hodin po vypuštění ztrácí svou weaponizaci, degraduje a tím se maskuje za respirační onemocnění. Odposlech rozhovorů míří z Minsku ruské FSB a do Kremlu. Uniklá nahrávka pochází zřejmě od polského mobilního operátora. Takže ta legenda s novičokem VK byla smyšlená, zase opět připravená verze agentů s teplou vodou, kteří už prostě nedokázali vymyslet nic originálnějšího, žádný originálnější příběh, tak oprášili a vytáhli znovu a opět novičok. Ovšem ten odposlech jim do toho zdá se hodil vidle. No samozřejmě, tak tohle to je především způsobené tím, že Angela Merkel, nebo o ní je známo, de facto, že ji odposlouchávají úplně všichni. Nejenom Američané, ale ruské tajné služby, běloruské tajné služby, Číňané, úplně všichni odposlouchávají, protože ona má takový ten telefon normálně úplně obyčejný a ona volá normálně z klasického normálního čísla. Není to šifrovaný a jak jistě víte, všechny telefonické hovory mobilních operátorů jsou podle nařízení teda uchovávány v archivech v komprimované podobě po dobu 7 let. Možná víte, že všechno, vlastně, co říkáte do telefonu, je ukládáno po dobu 7 let telefonních operátorů. Jo, všechno je nahráváno. A 7 let zpátky si to může policie, kriminálka vyžádat zpětně, co jste říkali na telefon před 5 lety, 6 lety, tak dále. A tomuhle, když oni mají přístup, tak de facto ta tajná služba pouze takzvaně zkompromituje nějakého člověka, který pracuje pro daného operátora, má daná privilegia, má přístup tedy těm záznamovým serverům a vytáhne tam prostě ten, podle databáze nějaký konkrétní hovor, vytáhne ho, dešifruje ho, protože oni jsou primárně tedy zašifrované, dešifruje a poskytne tedy tajné službě. Většinou se těžko zjišťuje, jako kdo to vynesl, ale tady je naprosto zjevné, že to muselo být od některého z polských operátorů. V Polsku je známo, že teda unikají nahrávky opravdu hodně na polské politiky, na polské kněží. To byly ty kauzy, skandály s tím zneužíváním těch dětí. To bylo právě z odposlechů, uniklých odposlechů zase mezi polskými operátory. To znamená, je vysoce pravděpodobné, že ta nahrávka mezi Merkelovou a Moravickým unikla právě od polských mobilních operátorů. Ale co je důležité, ty informace, které tam tedy zazněly, ona měla vlastně sdělit, že je to všechno hoax, že Navalný není otrávený, ale že leží na plicním ventilátoru, protože má něco, co vypadá jako COVID-19, že má prostě napadené plíce a tak dále, tak ukazuje znovu na ty obrazové záběry z konce ledna tohoto roku z toho Wuhanu, protože tam přesně docházelo úplně to samé. To znamená, když ta pandemie vypukla, tak v tom Wuhanu, kde bylo to centrum té nákazy,
tak tam lidi normálně padali na zem, hroutili se na zem v první fázi. Co je zajímavé, tohleto se nikde už potom ve světě neopakovalo. Nikde. Tohleto bylo pouze v té první primární fázi. Proč v tom Wuhanu ano? A proč jsme to neviděli třeba potom, to bylo koncem února a začátkem března, kdy se virus dostal do Evropy a začal decimovat Itálii, to si pamatujete, severní Itálii, tak tam to už neprobíhalo. Tam už to ten průběh neměl. Tam ano, to byly lidi nemocný, tohleto, ale tam nedocházelo k tomu, že by tam lidi padali prostě na zemi plně na hubu, že by šli a najednou padli na hubu na místě. Tohleto se objevovalo jenom právě v čínském Wuhanu. A to, co jsme dostali vlastně my do redakce, tak do značné míry může tohleto vysvětlit. Jak Američané, tak i Britové, odhaduje se, že zřejmě i teda Rusové, zřejmě Čína a Izraelci provádějí, nebo řekněme vyrábí chemicko-biologické zbraně, ovšem tajně a nejsou v podstatě vyráběny tou klasickou otevřenou metodou, ale jsou maskované jako takzvané binární nebo terciální zbraně. To znamená dvojsložkové, trojsložkové zbraně, které kombinují chemické látky a biologické kmeny. To znamená kombinace chemie a biologie. A binární zbraně mají jeden charakteristický projev, a že mají dvě fáze účinku. Dvoufázové účinkování. Ta první fáze účinku je chemická, která způsobuje paralýzu například. To znamená, je to nějaká nervová látka. Člověk sebou sekne na zem, padne na zem. Ta biologická část se začne odvíjet potom. Po degradaci té chemické části se uvolní z toho chemického nosiče část viru, ten virus začne působit, to znamená způsobí nemoc. To znamená, ta bojová binární nebo terciální látka se maskuje jako respirační nemoc. Tím se zamaskuje použití chemické zbraně anebo biologické zbraně. Zamaskuje se. Tohleto je opravdu něco, co je za rámec běžného lidského chápání. Úplně za rámec. Proč by tohleto někdo dělal? Proč by tohleto někdo zkoušel? Pokud se podíváte na společenské procesy, co probíhá de facto ve Spojených státech, co probíhá v Evropské unii, tak všude dochází k jednomu zásadnímu procesu. Již koncem minulého roku bylo jasné, že světová ekonomika de facto jde ke, že se hroutí. A na internetu, jak mu připravuju článek, je velice dobrá studie a přednáška vlastně o, řekněme, ekonomické přesahu toho, co vlastně v podstatě dnes představuje takzvaná covidová pandemie nebo covidová krize, především s ohledem na Spojené státy. Již vlastně koncem minulého roku, 2019, byl velký problém s něčím, čemu se říká takzvaný udržitelný růst. Lidé ztráceli zaměstnání, ekonomika zpomalovala, hledání nových oborů a nových odvětví na startování ekonomiky se nedaří nacházet a nepomohly tomu ani ekologické projekty, to znamená, že ekologie nastartuje, nová průmyslová odvětví se nestala, nezakládala na skutečnosti. Po 20 letech to globalčeky konečně pochopili, že ekologie nepřináší žádné závratné biznesy, na kterých by potom rostlo HDP, to znamená, to se nepovedlo. A ekonomicky de facto začala celá civilizace zpomalo. Když zákazníci už nechtějí kupovat, dámy a pánové, buď kvůli tomu, že už mají všeho dost, což je méně časté,
anebo kvůli tomu, že na to nemají peníze a už si nechtějí půjčovat, anebo by si chtěli půjčovat, ale pak jim nepůjčí. To je taky jedna varianta. Tak jediná možnost, jak udržet trvalý hospodářský růst, když už lidé nechtějí anebo nemohou dále utrácet, kontrolní otázka, jak se zachová růst, je zvýšení schodkových rozpočtů, zadlužení formou rozdávání peněz. Tím nafouknete bublinu. Udržíte růst HDP, protože udržíte spotřebu ve společnosti tím, že lidem nasypete peníze. Kontrolní otázka. Co dělá americká vláda poslední několik měsíců ve Spojených státech? Kontrolní otázka číslo 2. Co dělá Evropská unie poslední několik měsíců v Evropě po schválení 750 miliardového eurového rozdávacího balíčku? To znamená, máte odpověď. Je třeba rozdat peníze, je třeba udržet HDP, aby nadále rostlo. Jenže už to není podloženo reálným výkonem ekonomiky. Proto vidíte neuvěřitelné chucpe ve Spojených státech. Toho se týká poslední článek, který je na Aeronetu z Hollywood. Určitě si ho přečtěte a i na to video se podívejte. Tohle je přesně ten důsledek. Zatímco americké trhy Nasdaq a Dow Jones raketově rostou a sice třeba poklesnou, ale potom zase jdou nahoru a rostou, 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 trvale, trvale a takový Nasdaq, tam má Dow Jones skoro 30 tisíc, to znamená i kompozitní tituly vlastně jdou nahoru, všechno jde nahoru, tak najednou zjišťujete, že tohleto platí pouze pro Wall Street. Pouze tam jdou trhy nahoru. Když se podíváte na Main Street, to znamená běžná americká ulice, tak tam vidíte feťáky, bezdomovce, zavřené obchody, stany na chodnici, výkaly, moč, chcíplí psy, drogy. Tohle to všechno vidíte v centru Hollywoodu. To je to video od Michala Šopora, kterém se napsal ten poslední článek na Aeronet. Podívejte se, co se stalo s centrem Hollywoodu, kde jsou firmy jako 20th Century Fox, Paramount Pictures, Warner Brothers, a všechny tyhle ty nejslavnější filmové společnosti, které vlastně vytvořily mediální průmysl okolo Hollywoodu. Dneska je z toho ghetto. Centrum Hollywoodu je ghetto. S bezdomovci, se zavřenými obchody. V centru Hollywoodu, dámy a pánové, zavřeli zastavár, zkrachoval. Víte, co říkal Che Guevara tehdy, v 60. letech. V zemi, kde zkrachujou zastavárny, se zhroutilo úplně všechno. Ta země skončila, říkal Che Guevara. Tohle to se stalo v centru Hollywoodu. Přímo tam vidíte na tom videu, jak je pawn shop, to znamená zastavárna, jak je zavřena. A jsou tam předtím stany, to znamená zastavárna zavřena, předtím stany, bezdomovci. Je to centrum Hollywoodu. Když v centru Hollywoodu zastavárna zkrachuje, je konec s ekonomikou. Právě vidíte zhroucení americké republiky v přímém přenosu, respektive její začátek. A je to kvůli tomu, že ekonomika se zastavila, zhroutila, zhroutil se trvalý, nekonečný růst HDP. Jediné tedy, co republikáni demokrati mohou dělat v americkém kongresu, je rozdávání dalších a dalších takzvaných šeků, takzvaných relief checks, které mají jakoby poskytnout zadarmo Američanům peníze, $500, $1,200 a tak dále, aby prostě utráceli, aby drželi účetně HDP stále v kurzu, aby se zboží stále obracelo, jenže problém je někde jinde. To zboží, které za těch $1,200
té Americe, ti Američani, když teda vyrazí s těma rozdanýma penězma do obchodu, co si koupí? To zboží není vyrobeno ve Spojených státech. To zboží je vyrobeno v Ázii z 95% v Číně. To, co si nakoupí v tom Walmartu, co si nakoupí v tom Targetu, co si nakoupí v těch amerických supermarketech, je vyrobeno v Číně. To znamená, ty peníze, ty tržby jdou do ciziny. Proto můžete nalévat do americké ekonomiky peněz, kolik chcete, ale je to bublina. To potom, z toho potom pramení to, že americké Nasdaqy jdou nahoru, ale americká ekonomika ve skutečnosti se hroutí. To je bublina, to je ten efekt, který byl už několikrát popsán vlastně o něch ekonomických studiích takzvaných Davisianů, kteří vlastně říkali, že tenhle ten syndrom je vlastně odvozený od toho, kdy v ekonomice určitá skupina lidí de facto se zafixuje na spekulaci, to znamená spekulační ekonomika, kdy vy si vezmete 0,01% trhu, které ovšem představuje 99,9% veškeré hodnoty majetku ve společnosti. A začnete na ní takzvaně stavět ekonomický růst. To je nesmysl, je to neudržitelné. To znamená, když se podíváte na společnosti, jako, které jsou indexované na americké burze, technologické burze Nasdaq, Google, Apple, Facebook, globalistické firmy. A v těchto firmách je obsaženo tolik majet, tolik peněz, které se vejdou do 0,01% jedné setiny amerického národního hospodářství. To znamená, všechno to, co vlastně v podstatě je generováno Americe, tak je stělesňováno hrstkou globalistických společností, které generují tu ekonomickou kapitálovou bublinu, která nemá odraz v reálné ekonomice na americké ulici. Na té ulici totiž krachují už i zastaváky. A proto rok 2020 je rokem, který nejenom kvůli koronavirové krizi, kvůli procesu, které probíhají, ale který přinese i samozřejmě pád americké republiky, protože on vlastně přišel. Pouze Američané si to ještě nevšimli. Ještě to nedolehlo z té Kalifornie do zbytku 49 dalších ostatních amerických států. Ta Kalifornie je vlastně v podstatě jako ten lídr. Tam, kde to vlastně vypuchlo nejrychleji. Jenže co je Kalifornie? Kalifornie nebo bývala nejsilnější ekonomický stát ze všech 50 států americké unie. Sídlí tam nejvíce nejbohatších amerických firm. Mají tam sídla. A podívejte se, jak Kalifornie krachuje. Intel, společnost Intel je v konci. A společnosti, které zajišťovaly v dnešní době, můžeme říkat, onen takový ten americký stimul, to znamená takzvané kreditní společnosti Spojených států jako Capital One a další, to znamená poskytovaly půjčky a takzvané kreditní linky obyčejným Američanům a tak dále a tak dále, tak pomáhali držet nad vodou ten ekonomický růst de facto tou bublinovou cestou, to znamená zadlužení, skrze zadlužení. Vy si nemůžete dovolit už koupit zboží, abyste drželi HDP nad vodou, to znamená ta ulice, aby dokázala udržet ekonomiku opravdu nad vodou, tak pomáhali de facto 20-30 posledních let tyhle ty kreditní společnosti, které vlastně rozdávaly úplně zdarma kreditní karty na to, aby vlastně jste si mohli na úvěr tady koupit, tamhle koupit. Potom z toho byly krachy obrovské v roce 2008-2009. Tehdy to odnesla pouze hypoteční sféra, ale samozřejmě, že tam byly obrovské problémy potom se splácením tzv. Školních dluhů, protože americké vysoké školství je placené. To znamená, to se nikdy nevyřešilo mimochodem.
bailout dostaly americké automobilky v roce 2008-2009, ale nikoliv fondy, které vlastně poskytují takzvané školní hypotéky, to znamená na studiu na vysokých školách. Tohle to všechno vlastně tam zůstalo nevyřešené a dneska se to pouze kumuluje. To znamená, ti vysokoškoláci, kteří v roce 2008-2009 byli na vysoké škole a dneska už třeba 10 let de facto někde pracují, tak stále ještě nemají ty své úvěry splacené kvůli úroku. To znamená, ti lidé potom jdou, nemají práci a jdou u těch průvodů, jako je Antifa, jdou proti systému a jsou to vysokoškoláci. A třeba nemají vůbec nic společného ani s neoliberálním myšlením, ale zkrátka mají pocit, že něco bylo nespravedlivé. To znamená, oni studovali, ale museli platit peníze a dneska mají na krku nesplatitelné dluhy. To znamená radikalizují se. No a to je taky jeden z faktorů v podstatě rozvratu americké společnosti. Protože nemyslete si, že ve Spojených státech de facto je to nalinkované tak, že jsou tam jenom ti, kteří makají a potom jsou ti flákači. Ti, kteří makají, se mají dobře a ti, kteří se tam flákají, tak nemají. To není pravda. Už dávno neplatí. Už to neplatí možná 20, možná 30 let. Ta situace je tam úplně odlišná, to znamená, tam máte lidi, kteří tvrdě dřou, opravdu tvrdě, o fakt tvrdě. A nemají na to, aby uživili vlastní rodinu. To už není American Dream, to je něco úplně jiného. Takže to video Michala Šopora pouze ukazuje ten proces té destrukce. Znovu upozorňuji, že se jedná o video z centra Hollywood v LA. To znamená tam, kde bývaly ještě před několika měsíci nejbohatší obchody, nejlepší butiky, nejlepší salony, nejlepší módní salony. To všechno je pryč. Všechno je zavřené, všude jsou mříže, na ulicích jsou stany z bezdomovců. To znamená, ten proces rozbíjení americké republiky v roce 2020 finalizuje. Je to šachová koncovka nasunování nového světového řádu. To, co uvidíte 3. listopadu ve Spojených státech, z toho vám půjde hlava kolem. 3. listopadu budou volby amerického prezidenta. To, co se začne odehrávat v hodinách, potom ráno 4. listopadu, to se zapíše do dějin. Destrukce americké unie. No ale to bychom předbíhali, máme 2042, musíme se pustit do dalšího tématu. Robert F. Kennedy Jr. vystoupil na milionové demonstraci v Berlíně, která zlámala všechny rekordy v počtu účastníků protestujících. Česká i světová média nehorázně lžou a tvrdí, že na demonstraci bylo jenom 20 tisíc lidí. Důkazní porovnávací fotky z demonstrací v Minsku a z Pražské Letné jsou tvrdým důkazem nehorázného lhaní světových médií o demonstraci, kde synovec JFK, Johna Fitzgeralda Kennedyho, varoval národy před nástupem otroctví a totality pod rouškou opatření proti koronavirové pandemii. Robert F. Kennedy Jr. varoval před Billem Gatesem, připomněl vládu strachu podle slov Hermana Göringa, varoval před zotročením lidí digitální měnou. Řekli jsme si, že informovanost v českých médiích o této obří berlínské demonstraci byla nulová, stejně tak jako minulý týden. Člověk si místo České televize musel dokonce pustit Sputnik, aby se dozvěděl, co se odehrávalo v Berlíně. Nicméně, jaké ta demonstrace vyvolala ohlasy VK v německých médiích, jenom asi opatrné zmínky pod čarou, v podstatě něco podobného, možná troši linku víc jako v českých médiích. Ale ano, informace byly, bylo jich docela dost, ale v dehonestačním nastavení. Všude v německých médiích se psalo o tom, jak prostě všude se demonstrovalo proti hygienickým covidovým opatřením. Mluvilo se o 20 tisících demonstrantů v sobotu, že bylo v Berlíně, přitom to samozřejmě vůbec není pravda. Ty letecké záběry z dronu vlastně ukazovaly vlastně obsazené ulice, jak je v podstatě Bundesstraße, jak je vlastně to náměstí, všechny vedlejší ulice, tak obsazené lidma, milion lidí, minimálně milion lidí, pořadatelé odhadovali 1,1 až 1,3 milionu. Média ten den přinesla informace, že tam bylo asi nějakých 20 tisíc lidí a potom to opravili na nějakých 38 tisíc lidí.
pro boha takové chucpe. Chápete? Oni si opravdu jako myslí, že v dnešní době, když kontrolujete mainstreamová média, že můžete lidem lhát, že to, co vidí na vlastních očích, například na alternativě, že jakoby neexistovalo. My to vyvrátíme. My to vyvrátíme. To dělají různé servery. Samozřejmě, že i ty české servery, které provádějí procesy ceperizace, tak hned to začaly vyvracet, že tam bylo jenom pár tisíc lidí a tak dále, tak dále. A to srovnávali s demonstracema lesbiček a gayů, to znamená Berlin Pride, někdy před několika lety, co tam bylo, že jich tam bylo víc a že ty obrázky vlastně jsou nějaké zmanipulované. Jenže ten Berlin Pride tehdy vlastně probíhal de facto jenom na tom náměstí a na Bundesstraße, ale nebyly obsazeny vedlejší ulic. To jak si je znovu jako překrucuje. To znamená, víte, to je samozřejmě informační válka. Informační válka. To znamená, na jedné straně se snaží alternativu dehonestovat, diskreditovat, jsou za to placeni různými organizacemi, například T-Mobile platí různé takové ty vyvracecí cemperizační servery v České republice, se můžete podívat, hned několik AFP platí svoji vlastní analytičku, která vlastně takzvaně vysvětluje a uvádí na pravou míru výroky na Facebooku, to znamená snaha de facto informačně de facto vést válku a vnucovat lidem vlastně nějaký názor, který je poplatný systému, a ten systém samozřejmě je globalizační, to znamená, aby bylo ukázáno, že ta podpora, řekněme tomu protestu, byla co nejnižší, co byla naprosto minimální. Přitom lidé, kteří tam byli, tak jasně říkali, že ta demonstrace byla obrovská, mají to natočené na videích, zkrátka minimálně milion lidí, zcela nepochybně. Každý, kdo je má soudné uvažování a byl tam, tak potvrzuje, že to byla největší v podstatě demonstrace v historii, kterou Berlín pamatuje, žádný Berlín Pride a další průvody, že s tím se nedají vůbec ani srovnávat. Tohle to je, myslím si, taková ta nějaká jiskra toho, která jenom jako ukazuje, že té společnosti de facto, tak minimálně tady v Německu, je určitá skupina lidí, která ještě se umí projevovat. To znamená, nebojí se projevit, nebojí se udělat velkou akci. V Česku ne, v Česku to neuvidíte. Protože v České republice jsou jiné procesy. Tam, když chcete udělat velkou demonstraci, musíte zavolat mileniály. A ti jsou schopni mileniálové potom svolat na Letnou třeba 300 tisíc lidí. Ale nikoli v starší generace, generace X, ještě starší takzvaní baby boomers, nejsou schopni dělat a svolávat dneska velké demonstrace. Protože nebyli k tomu v tom socialismu vychováni. Nebyli vychováni k demonstrování, k protestování, k nesouhlasování, nebo k nesouhlasení, vyjadřování souhlasu, protože to bylo samozřejmě nežádoucí. Tehdy před rokem 89 někde prostě protestovat, pokud to nebyl zrovna 1. máj. Takže to je zafixováno vlastně v lidech, je to ve výchově. A proto, když máte třeba nějakou vlasteneckou sešlost někde, tak tam přijde hrstka lidí, tak jich tam přijde stovka. Přijde jich tam 200, když tam přijde 500, tak je to opravdu velká demonstrace vozovka. To je asi ten hlavní význam toho, že těch 30 let, kterých běhlo od roku 89, tak skutečně vychovalo úplně novou generaci. Úplně novou generaci, která byla vychována k tomu, aby demonstrovala, ale aby to nebylo za národní zájmy, ale za nájmy, teda za zájmy liberální a liberalizační. Nebo se to potažmo neomarxistický. To znamená, všichni ti, kteří vlastně vyrostli v tomto systému za těch posledních 30 let, tak bylo vychováno k demonstracím, bylo vychováno k liberalismu, obdivování Evropské unie, obdivování globalizace, obdivování nějakých, řekněme, těch daných
nadnárodní globalizační struktur, jako je Evropská unie nebo Severoatlantická aliance, a nejsou vůbec ochotni začínat tím uvažovat, že tohleto škodí národu, že společenství tady těch zemí má nějaké špatné hodnoty. Když v roce 2015 Evropa řekla uprchlíci vítejte, Angela Merkel, a ostatní zbytek Evropy jako mlčel, snad z výjimku teda Maďarska, který další politiku, tak všichni mlčeli a Frischa Fendas samozřejmě. No a výsledkem jenom je, že těch 27 zemí té Evropské unie se takzvaně veze v nějakém tom holportu, šéfuje tomu samozřejmě Berlín, všichni se tváří jako, že Brusel, a v skutečnosti je to veřejné tajemství, to je totiž Velkoněmecká unie, pro vaši informaci, Evropská unie je Velkoněmecká unie, to mnoho lidí pořád si to neuvědomuje, jim to nedochází. Takže v této Velkoněmecké unii, která je v podstatě čtvrtou říší po té nepodařené třetí, tak je vedená k tomu samému cíli jako před rokem 45. To znamená vytvoření mocenského bloku, který bude spolupracovat nebo bude kontrolovat Evropu a bude teď usilovat o přístup k ruským zdrojům. Ten přístup může být obchodní, anebo může být privatizační. Jedno ani druhé se nevylučuje. Takže zatímco na jedné straně Němci a Rusové si podávají ruce při stavbě Nord Stream 2, na straně druhé se hledají cesty, jak svrhnout ruský režim, jak rozvrátit Bělorusko. To znamená, to jede v jedné linii, v souvislosti. To znamená, buď to jde spoluprací v první fázi a potom se z toho stane konflikt, anebo to jde jako konflikt od začátku. Konec konců, jak to bylo před rokem 45, všichni víte. Tak nejdřív to byly smlouvy, které mělo Německo s jednotlivými zeměmi Evropy a samozřejmě i se Sovětským svazem, pak Molotov-Ribbentrop. Nejdřív to byly smlouvy, že obchod, obchodní výměna, smlouvy o míru. No a potom to plynule přešlo do válečného tažení. Úplně plynule. Bez mrknutí oka. A vy si myslíte, že Velkoněmecká unie bude nějak měnit své zvyky, budoucí plány? Však když se podíváte na to, co vlastně probíhá, tak okolo Navalného, tak já myslím, že to každému musí být jasné. To znamená, když se něco stane, Navalné, loutc, to znamená, někdo ho vystaví nějaké binární bojové látce, nebo je to nějaká nervová látka, to úplně jedno, co se mu stalo. Teď je to v podstatě úplně už jedno, protože důležité je to, co se odehrálo následně. Následně se odehrálo to, že Kreml dovolil transport Navalného do Berlína, to bylo dovoleno, to bylo dokonce iniciováno v noci před dvěma týdny ze čtvrtka na pátek, v noci to řešili, jako kdyby to byl předseda nejvyššího sovětu, to znamená nejvyšší tajemník, je třeba ho zachránit, tak mu zavolil letadlo s tím speciálním ochranným boxem proti kontaminaci, to znamená to přiletělo do Omsku a bylo to se souhlasem Kreml, se souhlasem Vladimira Putina. Záchrana. Oni přece nejsou tak blbí, že by nevěděli, co se stane s Navalným v Berlíně. Že to okamžitě zneužije Severoatlantická aliance. Laboratoř Bundeswehru v Mnichově zjistila, že tam má ten novičok. No přece to museli vědět. Přece nejsou v Kremlu, nejsou tupí. To museli vědět. Proč tedy k tomu procesu bylo dopomoženo ze strany Kosudára z Kremlu? Proč to bylo dovoleno? No, protože to samé, protože proč? Co to slučilost? No, na to můžeme odpovědět úplně jednoduše. No, protože Molotov-Ribbentrop. Úplně stejná situace. To znamená, Německo představuje
partnera, kterého Rusko potřebuje. A Německo momentálně potřebuje taky něco od Ruska. Potřebuje plyn. Za každou cenu. Ruský zemní laciný plyn. Kvůli projektům odcházení od jádra, odcházení od uhlí, uhelných elektráren, to znamená větrníky jsou úplně k ničemu. Tam zaznělo, to zase Heiko Maas zase tam prostě tam vypustil nějakou tu věc, zase z odposlechu, ale ne z telefonu, ale z mikrofonu, jo, Bundestag, že jsou úplně k ničemu. No ano, on řekl pouze pravdu, tak ano, jsou úplně k ničemu. Tak proto to, co je jako nejméně jako ekologicky prostě špatné, tak je prostě ten zemní plyn. Oni jádro nechtějí samozřejmě, to je jasné. Takže zemní plyn, no a na tom v podstatě má svištět celá nová německá ekonomika. Takže nepřipadá v úvahu nic jiného, jenom ruský plyn je tak laciné a je nedaleko, nebudou vozit z Ameriky, které je 4x dražší z kapalněny. Takže kvůli tomu je tam ten konflikt mezi Berlínem a Washingtonem. No a Rusko je teď důležitý partner. Jenže to bylo i samozřejmě v roce 1939 taky bylo důležitým partnerem. No, než došlo samozřejmě k operaci Barbarossa. Protože v té chvíli se ukázalo, že jsou nějaké procesy, my potřebujeme zdroje. Řekl se Hitler, my potřebujeme zdroje. Když to nebyl Hitler, řekl Speer. Speer mu řekl, že k realizaci projektu jsou potřeba pro fabriky, jsou potřeba zdroje. Ropa, železná ruda, především. Nejenom na zbroji. Spousta lidí si myslí, že Speer tohle to jako dělá jako nějak architekt, že jo, budování Germánie budoucí a že tohle to bylo vlastně dělané kvůli tomu, že Německo potřebovalo zbrojení železnou rudu ze Sovětského svazu, za Uralem a tak dále. To není pravda. To není úplně tak pravda, protože vlastně v těch dobových materiálech, bylo to vlastně i ten historický pořad, tak tam bylo vlastně určeno nebo de facto definováno, že tím hlavním vlastně bodem bylo budování Germánie vlastně na podnět Speera, Alfreda Speera. A on mu řekl, že budování těch velkých budov a tady všech těch konstrukcí jsou třeba železobetonové konstrukce. Jenže železobetonové znamenalo, že železo, které bylo potřeba pro Wehrmacht, by muselo končit v nacistických stavbách budování nové Germánie. Nových viaduktů, nových obrovských hál, nových výškových budov. To znamená, nebylo by na válku, to znamená, nedostatek železné rudy vedl útoku na Sovětský svaz. A co myslíte, jak to bude mít pokračování v roce 2020 a dále při tom holportu mezi Moskvou a Berlínem? Jak dlouho to přátelství napojené na trubkách Nord Streamu 2 vydrží, než se zjistí, že toho je málo, že Německo toho potřebuje víc, mnohem víc za mnohem nižší cenu a tak dále. Tohle to jsou velice komplikované přesahy, které vlastně z toho úplně jakoby vyplývají. A evropské vlastně systémy řízení jsou vlastně dneska tak nastavené, že když přijde politická nějaká akce, to znamená odpor mezi obyvatelstvem proti nějakým covidovým opatřením, tak mainstreamová média v Evropské unii rovná se v Německé unii, dělají všechno pro to, aby tady ten dissent uvnitř společnosti byl potlačen i mediálně, to znamená, aby se řeklo, bylo tam málo lidí, nebylo jich tam milion, bylo jich tam 20 tisíc, tím to haslo a více o to nezajímají. To znamená, žádné přenosy. Víte, že všechny ty české televize a všechny ty ARD a další hned všechno prostě přenášejí, že tady je demonstrace za mír a tady je za práva lesbiček a gejů a tady to a mají tam přímé přenosy. A když byla tady ta demonstrace, tak nic. Prd, nic. Jenom tady malá tisková zpráva a potom v pondělí to rozmázli, že oni tam zaútočili potom v neděli na Bundestag. To znamená ty negativní věci prostě zvýraznit
a ty velké věci upozet. Takhle oni to dělají. A co se týče vlastně toho občanského nastavení, víte, to je v národu, to je trošku ta genetika v tom národu, že Němci se umí, jak se říká takzvaně, vypumpovat nějaké akci, kdežto Češi to takzvaně vyhníjou na tom knedlíku. Jo. To je prostě ono, že to je to národní, to je ta národní tradice, počká se, jak se to udělá, počká se, jak se to vyvrbí, počkáme, jestli Čína bude řvát a bouchat do stolu nebo vypustí na Českou republiku jaderné zbraně. Počkáme a uvidíme. A až uvidíme, tak se rozhodneme. To znamená, to je, ano, to je přesně ono. Ve společnosti zkrátka jsou jenom takové procesy, jaké jsou umožněny ze strany voličů, ze strany elektorátu. Kdyby národ byl jiný, kdyby byl zdravý, volí úplně jiné politiky ve volbách, ve všech volbách. Parlamentních, prezidentských, komunálních, krajských, senát. Úplně jiné lidi, úplně jiné persony. Ale protože, jak se říká, prostě nádopa pucháť, to znamená, že všichni si oslaví, všichni si takzvaně vypijou. Vypijou to svoje, dámy a pánové. To znamená, čím více pruhů, tím více Adidas. Tak je to dané. Nemyslete si, že v té společnosti se objevují a zhmotňují v rámci nějakého piprlového divadla nebo nějakého orloje politici, kteří přicházejí od někud a dostávají najednou podporu. Ne, je to kvůli tomu, že ten volič jde k těm volbám a tam nahází ty hlasy těm provařeným stranám. Tam je nahází. Tím je to rozhodnuto. Tím je to dané. To znamená, že když se na to podíváte, tak skeptici říkají, no, je vymalováno. Ono není vymalováno, ale není to v té pozici, že zachráníme svět. Pozor, to už není. Ten svět se mění, ten se transformuje, ten se přesunuje úplně do jiné podoby, bude vyznávat jiné hodnoty a budou se zachraňovat, řekněme, jednotlivé regiony. Myslím si, že i to je příliš velké, jednotlivá města. To znamená, v té nové fragmentizované společnosti fragmentizace čeká i Spojené státy. Není vyloučeno, že vznikne nová obdoba takzvaných městských států. To jsme znali ze starověku. Obnova městských států. To znamená, že město bude stát. Město bude mít své vlastní zákon. Bude mít svou vlastní policii, svou vlastní armádu, své vlastní soudy. Každý stát, teda každé město bude de facto reprezentováno jako samostatný stát. Myslíte si, že je to přitažené za vlasy? Není vůbec. O tom to hovoří právě i ten jeden z těch politologů, myslím ten článek, tak mluví o alternativě nebo o variantě, tak to o variantě toho, že opravdu Spojené státy míří k mohutné fragmentizaci a pokud ne k rozdělení na takzvané republikánské a demokratické státy, tedy na státy konzervativců a liberálů, že spíš bude reálnější, že vzniknou takzvané městské státy. Něco, co bude připomínat městské státy. To znamená města, které budou jakoby safe houses nebo safe havens pro migranty, budou tam mít vlastní soudy, vlastní policii, vlastní armádu, tohle to všechno. Ale za hranicama města už bude divoký svět. Tam bude bezpráví, tam bude anarchie, tam bude antifa, tam bude soudce lynch za hranicama toho města. To znamená, tohleto přesně je šachová koncovka NVO. Fragmentizace společnosti, která bude výsledkem likvidace národních států. A dámy a pánové, to se potom bude vládnout tou celosvětovou vládou domusy.
kdy jednotlivé národy budou rozfragmentovány do jednotlivých až 4 městských stát. Dílo dokonáno. Takže takhle bych to uzavřel, 21.04, dáme si nějakých 8 minut přestávku výku a pustili bychom se potom do telefonických volajících, respektive do jejich dotazů. Tak. Určitě VK, čeká nás poslední hodina z naší 2,5 hodinovky teď, nebo 2 hodiny, ani ne, půl, možná 2 hodiny 20 minut. Takže si dáme, Martine, hoďku, pardon, dáme se 5, 6 minut, 7, jak to vyjde zhruba cca, potom pustíme telefony našich posluchačů. Dobře, dobře, hoďku ne. Hele, mám tady 5 minut 13 sekund a na kreon na hraně osudu, tak jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, jdeme se podívat, jestli naši dva hlavní protagonisté, tedy Vítek a pán VK, jestli už jsou občerstveni, tak já se jich optám. Ano, jsme čerství a zároveň občerstveni. Čerství a občerstveni, výborně. VK, já jsem neslyšel, jestli je tady VK, VK, jsi tady? Ne, VK ještě, no, možná čerstvý, ale čerstvý ještě nepřišel, tak možná řekneme telefonní číslo, jsme se do té doby měli. Jasně, jasně. To je teď obsazeno, protože už tam máme prvního volajícího, takže ještě chvilinku vydrží, musí. Telefonní číslo je Studio Kadaň, tedy 720 739 492. Tak jako je tomu vždycky a jako tomu bude tedy, když je to z Kadaně, a tak tomu snad bude i příští pátek zase opět, dámy a pánové. Takže vyčkáme na VK, uvidíme. Už jsem tady. Výborně, výborně. Tak, můžeme se pustit do telefonických hovorů. Já připojuji volajícího. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z Brna, slyšíme se? Ano, ano. No, super, děkuju. Tak já bych chtěl tady zmínit, já jsem dneska se dozvěděl v tisku, tady v Brně u nás, že vlastně paní hlavní hygienička, paní Rážová, je pozitivní na koronavirus, s tím, že teda ona byla v kontaktu i tady s lidmi z vlády. Byl tam uveden i pan premiér Andrej Babiš, který vlastně byl v těch kontaktů. Tím, že pan Babiš do karantény nemusí jít, údajně měl na sobě roušku SP2 a byl 4 metry od paní Rážové, takže já se, protože jsem v minulých dílech se dozvěděl pana VK, že vlastně i poslanecká sněmovna a parlamentní vlády poslouchá tohle vysílání, takže já bych jenom tak řečnickou otázku bych chtěl zeptat pana premiéra, jestli si opravdu dělá srandu, nebo jako to má znamenat, že my občané musíme do karantény povinně a vy do karantény nemusíte, to už je opravdu přes čáru, takže jenom chci říct to stručně, rychle, že tohle vlastně, tohle informaci budu sdílet mezi všema lidmi, všemi dostupnými způsoby, dovolit ještě nám něco zbývá, takže myslím si, že určitě třeba by lidé tohle věděli, že se vlastně měří 2 metrem, protože my do karantény musíme a pan premiér nemusí, protože byl 4 metry, tak to je celkem teda vtipný, ale bohužel teda i zoufalý. Takže v podstatě to je můj dotaz, není to konkrétní dotaz, pokud se tomu pan VK nechce vyjádřit, budu rád, pokud ne, nechám samozřejmě prostor dalším volajícím. Takže děkuju, budu vás poslouchat dnešní díl, hodně přínosný. Děkujeme. Mějte se hezky, nashledanou. Zdravíme, taky do Brna. Ono se totiž spekulovalo i o Václavu Moravcovi, protože premiér Andrej Babiš byl hostem i na otázkách Václava Moravce, jestli Moravec taky půjde do karantény. Příští pořad prý bude, to znamená, že oni opravdu to mají na salámu, vědí samozřejmě velmi dobře, o co jde, že to je fraška, šaškárna, globální podvod, ale snaží se nám sugerovat, že v podstatě je to velmi důležité a že je to virus, kde mřou, umírají lidé na stovky. Mimochodem, já jsem ještě hovořil s jednou sestrou z nemocnice Bulovky, která pracovala v týmu, dokonce v první linii
v rámci covidu, covid týmu, takzvané u infekčním oddělení, protože oni to tam mají. Všechny nemocnice to vezou, vozají všechno na Bulovku, že jo, tam mají infekční tým. Od března nikdo nezemřel přímo na covid. Byl tam třeba 96-letý děda, který měl od zhora až dolů prostě diagnózu veškeré různé nemoci, zemřel, diagnóza, zemřel na covid. Pak tam byla paní, které bylo 75, měla rakovinu v poslední fázi, zemřela, diagnóza, zemřela na covid. Přesně tam jde i o peníze, že nemocnice dostává potom více peněz na pacienty s covidem, když označí, že zemřela na covid, tak dostávají peníze z krajového zdravotnického fondu samozřejmě na covid, ale nikdo od toho března, co ona pracuje, nikdo nezemřel na covid. Jo, tak to jenom, prostě oni z toho mají takovou srandu a v podstatě až, jako já doufám, že nic neprozradím víceméně, ale tak bez jmen, ale prostě vůbec nic takového se tam nejedná. Nikdo nezemřel na covid od března, tak to je jenom takové upřesnění. VK, co bys k tomu ještě řekl pánovi z Brna? No, samozřejmě tak, jak se říká, že politicích káže vodu, pije víno. Respektive komářova kobila chodí posa. Nevím, jak by se to dalo ještě nějakým příměrem prostě přirovnat, ale chápete, pro někoho ty zákony platí pod hrozbama sankcí, když není uposlechnuto. A někdo si s něma vytírá premiérské a tím je to dané. Chápe? Tohle to má hodně společného s takovou tou opravdu zásadní, nemyslím si, že tohle to má dokonce ani konceptuální gramotnost, nebo že by to mělo s ní společného. Tohle to je obyčejná lidská empatie. Schopnost empatie. Uvědomit si, že když já jako premiér nepůjdu do té karantény, tak ti dám jakoby signál, že já jsem něco víc než obyčejný lidi. A on to přesto udělá. Víte proč? On se tím netají. On je miliardář. Já jsem někdo víc než oni. Nikdy jsem se s tím netajil. Si on řekne, já nikam nepůjdu. Já jsem měl růžku, já jsem měl respirátor. Prý měl respirátor. Do toho to nepronikne a nikdo prostě mě jako odstavit nemůže, protože já jsem premiér, já to tady musím řídit a i kdybych měl, já nevím, Bůh ví, jaký moribundus, tak mě nikdo od moci nemůže dostat, protože kdyby mě dostal od moci, tak by mohl někdo převzít moc, mohl by dostat, dojít k vládnímu puči, on nikomu nevěří samozřejmě, má obavy, že... To by bylo s velkým přesahem, protože představte si, 14 dní bez Babiš. On je v karanténě a 14 dní teda musí tu vládu řídit někdo jiný. Kontrolní otázka. Kdo je vicepremiér vlády? No, vicepremiér, pokud se nemýlím, je jistý Hamáč. Takže kdo by vyřídil vládu místo karanténovaného premiéra? Hans Hamáč. No a to je hodně nepředstavitelné pro Babiš. Minimálně pro něj i pro hodně voličů hnutí ANO. Takže nebylo připuštěno, nebylo dovoleno. Covid, ne covid, pandemie, ne pandemie, já nikam nejdu, není dovoleno, není umožněno, protože bylo, politicky by to prostě nebylo přijato. A tím je to vyřešené, to je vyřízené, chápete? Politicky to neprojde a s nějakým covidem si někdo může prostě vytřít tohleto. A to je pro obyčejné lidi samozřejmě. Obyčejný člověk, když někde jde prostě na ulici, nedrží si odstup, na něho naskočí policie, začne ho mlátit, hned mu klečí na krku, hned I could breathe, hned, že nemůže dýchat. Jenže nejste černoch, samozřejmě na vás to platit nebude, na vás každý vyprdne, když na vás někdo klečí, nebo na vás někdo, někdo povalí tu ženskou, jako v té Austrálii, tu aktivistku, jak tam vlastně... Tu těhotnou. Samozřejmě to je fašismus, to jsou projevy fašismu, nebo nacismu, nebo já nevím, jak to měl nazvat. To je něco, prostě neúplně to je hnusné, ale a klid po pěšině. Nemluvili o tom mainstreamová média, nebo nemluvila o tom ticho po pěšině, nikde nejsou žádné demonstrace, nikdo nezapaluje ulice,
ve světě nebo někde v Austrálii, že by tam zapaloval Sydney, Melbourne, že by tam zapalovali ulice, že by tam prostě dělali nějaké nepokoje, nějaké černošské, že all these lives matter, nebo takhle, jo, že na životech Australanů záleží. Ne, nic takového. No, protože český goj, jakýkoliv goj, ten může být tahaný po zemi, ten hubou v zemi vláčený, tohleto klečí na něm, mlátí ho tam, ona je těhotná, no ona je gojka. Ona je gojka, ona má goje v břichu dalšího. Je to untermensch. Takže to jako vůbec. A pro ně de facto to nemá hodnotu. Dneska bílá rasa nemá hodnotu. To jako kdybyste šli do nějakého kasína, tam jste si brali žetony, že jo, tenhle ten má tady tu hodnotu, tady tu hodnotu, a tenhle ten bílej, ten je úplně o něčem. Zahodíte. Nebo to hodíte nějakému tomu žebrákovi před kasínem, řekl, tady máš bílej žeton. Za 50 cent, za dolar. No a chápete, tohle to přesně takhle je to dneska dělaný, to znamená politicky musíte dneska být tmavej, musíte být černej, pokud možno gay, černej gay, nebo černá lesbička, pokud možno mít nějaký prostě jakoby ještě další problémy, to je taky důležitý, nějaký binární ukotvení, neukotvení, tohleto všechno, a když tohleto všechno prostě máte, tak se potom máte dobře, jste preferovaný. Zvou vás do televizí, máte prostě všechny benefity, všechno máte prostě otevřený. To znamená, dneska, když se narodíte jako bílej, zdravej, heterosexuál, tak si můžete hodit pro vás. Končíte. Opravdu nepřeháním v dnešní době. Strašný dneska se narodit jako běloch. To je opravdu, a někdo se tomu směje, to není k smíchu, prosím. Tak. Velice se lidi střílí kvůli tomu, že jsou bílí. To jako to by bylo na další diskuzi, nemáme tak. Čas. Pustíme se do dalšího. Přesto jednak musím zdůraznit, že já jsem velmi hrdý na to, že jsem běloch a nepřestanu být hrdý až do konce svých dní. To je jedna věc. A druhá věc, tak si hovořil o těch žetonech. V tom kasínu tak se mě vybavilo žeton jako žil a žil, že ten žeton, že by tam mohl být. A poslední věc, s tou těhotnou ženou máme na Svobodném vysílači, na facebookových stránkách Svobodného vysílače kompletní video z toho začení té těhotné ženy. Když si strolujete zhruba 6-7 příspěvek od zhora, tak tam to je přímo video s australskou vlajkou a je tam přímo uvedené to video s tou těhotnou ženou, jaký zatkli. Je to něco neskutečného před svými dětmi, opravdu gestapáci první třídy, nasadit klepeta ženský těhotný. Něco neskutečného. Tak pustíme dalšího posluchače, Martina. Ano, máme ho přichystaného. Doufám, že tam vydržel. Ano, slyším. Tak Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit otázku. Dobrý večer, vydržel. Já bych se chtěla zeptat na pana VK na Temné slunce Hrešov, o kterém ve své druhé knize píše, že znemožňuje inkarnace bytostí jinde než na planetě Zemi. A zajímalo by mě, jestli je to specifikum Země a jestli by k tomu mohl říct něco víc, třeba jak tohle slunce vzniklo, nebo něco o jeho podstatě. Děkuju moc a budu poslouchat, naslyšenou. Dobře, děkujeme. Já děkuju za dotaz. No, tady je zase na dlouhé povídání, já musím velice rychle krátce, protože máme opravdu málo času, jsme stihli úplně všechny. Tohleto v principu znamená, pokud se budete zajímat o okultní procesy řízení, do kterých vlastně patří vlastně i všechny věci okolo takzvaného černého slunce, tmavého slunce, Hrešova, tak je třeba nejprve si uvědomit, co jsou to takzvané iterace. Iterace existence nebo iterace našeho prostoru, ve kterém žijeme. To, co učí školní fyzika, když jdete do školy, a co vás vlastně, nebo odmala vlastně, když vám říkají, jaký je svět, tak se učíte o časoprostoru. Čas a prostor. Kdyby svět byl pod unitární vesmír, unitární bod. Co je to unitární vesmír, jsem už jednou vysvětloval, je to prostor, který nemá časoprostor.
Takže si ho dovedete představit jako bod. Je to virtuální v podstatě vysvětlení toho, co je to unitární vesmír, o kterém se píše pěkně. To znamená, to je ta hlavní premisa. Čas a prostor. Když nemáte prostor, můžete si základní prostor představit jako úsečku. To je takzvaný simplifikovaný prostor, jednorozměrný. Tak máte automaticky čas k dosažení jednoho bodu, z jednoho bodu do druhého potřebujete čas. Časoprostor. No a co se týče v podstatě onoho unitárního vesmíru, tam tyhle ty pravidla vůbec neexistují. Vůbec neplatí. Platí tam pravidla, která jsou non-kauzální, to znamená, neexistuje tam příčina, důsledek. A proto se nemůžete ptát, jenom to je velmi důležité, na to, kdy a kde vzniklo slunce Hereše. To je nesmysl, protože to platí pouze v kauzálním vesmíru. V kauzalitě. Počátek, konec. A v naší iteraci, ve vesmíru, ve kterém žijeme, tenhle ten vesmír z největší pravděpodobností i ten náš trojrozměrný, na který se díváme, který máme okolo sebe, nemá z největší pravděpodobností kauzální vznik. Ve vesmíru je mnoho záhad, například, že vesmír namísto toho, aby se jeho rozpínání zpomalovalo, tak se zrychluje, je více de facto oné temné hmoty, než skutečné hmoty, reálné hmoty. To znamená, jsou to takzvané výluky, které odporují Einsteinově obecné teorie relativity, to znamená věci, které nedávají smysl. Což všechno ukazuje spíše na non-kauzální existenci našeho prostoru, ve kterém žijeme. To znamená, neptat se na to, kde je počátek a konec, to je chyba. V non-kauzalitě ptát se na začátek a konec je jako ptát se, kde je začátek kružnice. Pokud mi dokážete odpovědět na to, kde je začátek kružnice, tak já vám zase odpovím, kde a kdy vzniklo slunce Hereša, kde vznikl unitární vesmír a tak dále a tak dále. Na to se nedá odpovědět. To je otázka, která je úplně mimo rozsah. To znamená, nedává smysl ptát se na jednotlivé souvislosti v rámci unitárního prostoru, znamená chápat například některé projevy, které vlastně více, daleko více odpovídají něčemu, čemu se říká takzvané kvantové kontinuum. To znamená, částice může v jednom čase a v jedné chvíli dosahovat celkem tří různých stavů. Existuje, neexistuje a existuje současně na více místech. To znamená trojkompozice v rámci takzvaného kvantového kontinua. No a to je kvantové kontinuum, je non-kauzální prostor. Tam neexistuje začátek, konec, ani příčina, následek. Proto paní znovu jako se omlouvám, že to takhle vysvětluju složitě, ale je důležité vlastně si uvědomit, že ta otázka nemá odpověď. Já neznám začátek vzniku nebo kauzální začátek vzniku, počátek vzniku Herešovu. Nevím. To je, myslím, se otázka, která je úplně stejná, jako kdybyste se ptali na to, kde se vlastně vzala hmota jednotlivé částice. To je otázka, která je neuchopitelná. Dokonce ani v kauzálním prostoru byste měli problém najít počátek nějaké události, aby byla zdokladovatelná z nějakého vývoje. To znamená, i tam by byl problém, ale u non-kauzálních, řekněme, prostorů je to naprosto vyloučené. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor dalším volajícím.
Dobře, dobře, je nachystaný, čest míre můžeš, halo, halo. Dobrý, dobrý, zdravím tě, Martine, zdravím pana Vajka, nebo jak říkám Václav Kučera, zdravím Vítka. Já mám jeden poznatek a pak jednu otázku. Poznatek mám takový, že i ty vlastně tam, Martine, víš, že nám přišlo, jak se říká, do schránek hejtmanství, kdo chce, jo, volte v číslo teda 50, Jan Schiller, a on tam přesně píše, když to co všechno přečteme, že bohužel zjistil, že fungování zřízení krajiny takové, jaké si náš kraj a jeho obyvatele zaslouží. Takže takový poznatek, a co tam teda dělá jako senátor, anebo na tom městě, rozumíte mi, nebo jako na tom kraji, je taky normálně jeho strana ANO. Jo? Takže oni tam asi to dělají špatně a on to teď zjistil, tak to je takovýhle blbej poznatek, jo, co sem je, a máme to tady jako všichni v tom Ústeckém kraji normálně na papíře. A druhá věc je taková, co pan VK říká tomu, že nás vlastně stále obdivujou, protože jestli se podíváte do médií a všude, tak všude píšou, důchodci dostanou 5 000 normálně, jak se říká, jo, před Vánoci. No jo, ale přečtěte si zprávu před 2 dny, kdy vlastně vláda konečně rozhodla, že normálně důchodci by mohli dostat 5 000, ale musí to ještě schválit parlament. A co to teda znamená? Tak proč to píšou? To je ta otázka, proč to píšou a proč nás teda oblbujou? Protože když to teda schválí parlament, budeme pak čekat, aby to jako zase schválil senát. A po senátu to ještě jestli to udělají krajský normálně, jo, jako tyhle ty. No tak právě to je ta otázka, co si vlastně o tom pan VK myslí, jo. A když všude je psáno, no tak buď jsou blbí novináři, blbí jsou politici a tak dále. Takže tam ta moje otázka je, co si o to myslí. Protože fakt před 2 dny je to tam, jo, vláda schválila, že by se mohli dostat, jo, tak to je tady to, dobrý. Tak děkuju a taky, jo, naschle, všechny zdravím, ahoj. Ahoj, čestný jde, ahoj. Ale to není oblobování, protože v podstatě to schválila koalice na vládě, to znamená exekutiva, že to znamená legislativu, to znamená zákonodárný sbor, čili parlament, to znamená dolní horní komora, první, druhý, třetí čtení, nebo jestli bude v zrychleném řízení, nevím. A potom prezident to podepíše, takže to je klasický kolečko, ne, po VK. Já jsem to nepochopil, ale myslím, že to je normální. To je klasický kolečko, protože to je v podstatě mimořádný výdaj de facto v kapitole důchodového zabezpečení. Znamená, oni to nemůžou udělat pouze nařízením vlády, protože nechtějí za to nést zodpovědnost, někdo by to mohl potom soudně napadnout, to znamená, chtějí mít požehnání parlamentu, to znamená legislativy, aby to bylo legislativně udělané jako zákon, to znamená, aby to takzvaně bylo nenapadnutelné. Nemyslete si, že oni rozdávají peníze s tím, že budou nést nějaké riziko, naprosto naivní a iluzorní. To znamená, oni rozhodnou třeba na vládě vládním rozhodnutím, že nastaly třeba záplavy, jo, záplavy, tak my uvolníme 100 milionů korun ze speciálního fondu na krytí vlastně těch záchranných operací. Tam nepotřebují souhlas parlamentu vůbec, protože ví, že nikdo je za toho žalovat nebude za využití prostředků na řešení akutních záplav. Ale ve chvíli, kdy rozdávají peníze ze státního rozpočtu důchodcům před volbama, no tak už to samozřejmě smrdí. To je samozřejmě. Takže to už si netroufnou, to si nalajznou a potřebují to mít takzvané schválené legislativu z toho zákona, aby to bylo neprůstřelné. Tak by na to odpověděla, dáme postup dalšího kolegy. Výborně, je nachystán. Pouštím ho do vysílání, svobodný vysílač. Můžete položit otázku. Hezký večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já jsem se chtěl zeptat. Já nevím, jestli jsem špatně slyšel, když v první hodině pan Véka ilustroval tu situaci v Číně a posledně v Itálii, kdy říkal, že covid udeřil v Itálii, když jsem ho slyšel před měsíci mluvit o tom, že to byl hoax s těmi falešnými rakvemi, tak to jsem nepochopil, nicméně dotaz. Pakliže covid, řekl bych pandemonie, má za účel vytvořit viníka za kolaps světové ekonomie, tak jestli nás třeba nečeká podobná věc jako v 1956, myslím, měnová reforma. To je dotaz, děkuji, budu poslouchat. Děkujeme. No, já děkuju za dotaz. Měnová reforma, tohle to nemá problém s měnou. Měna není problém. Problém je HDP. To znamená HDP.
Měna může být jakákoliv, tam může být papírová, může být digitální, může být elektronická, změnou není vůbec žádný problém. Tady jde samozřejmě hlavně o jednu věc, to znamená, že přestávají růst trhy. To znamená takzvaná, můžeme říkat, liberální ekonomika našeho nového věku, nebo už hodně dlouho, je zasazená vlastně do rámce takzvaného trvalého, neustálého růstu HDP. Ten systém předpokládá, že společnost vyrábí stále více a více zboží, to znamená, je to společnost X, nemusí to být stát, může to být nějaké společenství, to znamená, představte si společnost nějakého národu, nějakých lidí, nebo nějaké jednotky, nějakého subjektu, to znamená, spotřebovávají, vydělávají peníze, natrhuje nějaký objem zboží, které za ty peníze si koupí, odvádí daně, protože všechny peníze na trhu jsou v podstatě dluhem. Dluhem, který poskytuje centrální banka vládě naproti státním dluhopisům. Všechny peníze, které jsou na trhu, jsou zatížené dluhem, protože jejich emise z centrální banky, což jsou soukromé židovské banky, je každá koruna, každý dolar, každé peso, každý yuan je v podstatě zatížený nějakým úrokem. No a v poslední době jste zjistili, že úrokové sazby padají někam. To znamená i na těch lombardních sazbách, to znamená jsou sazby, za které si půjčují komerční banky, velké banky od centrální banky, tak jsou prakticky na nule. No a co to znamená? No, když systém je na nule, už není kde brát. To znamená, ekonomika se zastavila. A už to není problém Wall Street, je to problém Main Street. Na té ulici totiž už je situace a stav, kdy všechny hodnoty a asety ve společnosti kontroluje jenom úzká jedna setina, řekněme, ekonomického, výkonného, řekněme, elitního sboru. To znamená, jedna setina podnikatelů na světě kontroluje 99,9% veškerého výkonu HDP. A tohleto, když potom převedete do nějakých reálných čísel, tak se dostanete k tomu, že zjistíte, že zatímco někde vám vyrostly multibilionové soukromé korporace, které vydělávají neskutečné závratné peníze i v dobách těch nejtvrdších krizí, viz Amazon, Jeff Bezos, viz Bill Gates, Microsoft, viz Tim Cook, Apple, viz společnost Google, viz společnost Facebook. To znamená neskutečné zisky a na straně druhé krachuje obyčejná ulice, zavírají dokonce už i zastavák. To znamená, tam můžete teď nasypat peníze, kolik jich chcete, můžete udělat jakoukoliv měnovou reformu, ale výsledkem bude nula, bude pořád stejný stav, protože problém není v tom, že by někde bylo příliš mnoho peněz, to není pravda. V roce 56 byla měnová reforma kvůli tomu, že byla obrovská hyperinflace v Československu. Obrovská. Ale tohle to není případ současné doby. Není hyperinflace, nikde není. Naopak, to, co vidíme, je stav obrovské nebo něčeho, čemu bychom mohli říkat de facto kolaps způsobený deflací. To znamená kolaps způsobený nedostatkem kapitálu, nebo ještě lépe, nedostatkem obratu peněz na trhu. To je ten současný problém a ten se nedá vyřešit měnovou reformou. Ten se dá vyřešit buď teda úplným krachem kapitálových trhů, to znamená všechno se škrtat, všechno škrtnout, všechno dát na nulu a začít od začátku. To znamená, nikdo nic nemá, nikdo nic nebude vlastnit. To znamená znárodňování a začít zase od začátku. A nebo druhá možnost, UBI, Universal Basic Income, nepodmíněný příjem. Rozdáte lidem peníze zadarmo, každý měsíc. No a o tom je právě akci napsat nový článek, protože to je velké téma, na to teď nemáme čas a to je druhé jiné řešení.
ve současné situaci. Pro udržení stabilního růstu HDP, které je v podstatě pilíře celé západní civilizace. Takže takhle by na to odpověděl, dáme prostor dalšímu volající. Máme. Tady Lenka. Tak, prosím, paní Lenko. Ano. Ano, já jenom jsem chtěla, pan VK o tom mluvil v Německu, prý už začínají testovat nepodmíněný příjem, jsem četla. A pana VK jsem se chtěla zeptat. My jsme byli svědkem minulých měsících toho, že státy při koronavirové pandemii postupovaly víceméně stejně až na se tři výjimky. A pan VK, nebo vy jste říkal, pane VK, že je to kvůli tomu, že všichni si chtějí sáhnout na podíl na světovládě. Takže musí postupovat vlastně tak, jak sem postupovat má. A moje otázka je, proč si máme my teď myslet, že ty státy se jakoby rozdělily, že tou vakcinací některé státy chtějí svoje obyvatele očipovat a tak dále, nebo jim dát prostě nějaký srágory, do krve, do těla. A zase jsou tady státy jako Rusko, který máte mít údajně nějakou neškodnou nebo nějakou dobrou vakcínu. Takže proč se vlastně ty cesty těch států rozdělily? A ještě, jestli jste něco neslyšel o tom, že údajně těch 30 nebo třeba 30 vakcín, které se vyvíjejí, tak prý věci označily jako málo účinný nebo neúčinný. A že se teda musí dále jako vyvíjet, takže dřív jak za rok nebudou ty vakcíny a že ještě se musí prokázat, jestli vůbec jako neškodí a tak dále. A pak, že Evropská unie ruší výstavbu 5G, tak jestli se něco neobrátilo, o čem my nevíme, anebo je to jestli jenom proto, aby jak se nás tady ještě víc dusili těma opatřeníma a virem, aby nás jaksi víc udolali, protože je sílí o to proti těm vakcínám, aby potom ty lidi jaksi kejvli i na nějakou míň účinnou vakcínu. To je všechno. Děkuju. No, dobře, děkuji za dotaz. Co se týče toho pozastavování 5G sítí, to není kvůli tomu, že by si někdo něco rozmyslel, to je kvůli Huawei, prosím. Evropské společnosti nechtějí stavět americké 5G sítě. Nechtějí kupovat Cisco. Cisco je strašně drahý. Skoro třetí dražší než vysílací nebo vysílačová jednotka Huawei. Čeká se na to, že prohraje Trump, on samozřejmě neprohraje, on to je vlastně tak, že oni budou čekat další 4 roky, dokud on nebude moct být zvolený po třetí, samozřejmě, i když ve Spojených státech je situace, jak říkám, po 3. listopadu, sami uvidíte, co se bude odehrávat. Ale to, že se vlastně zastavuje, to kvůli tomu, že jsou dvě hlavní zásadní vlastně problémy. To znamená, budování 5G sítí má být laciné, má být širokospektrální, má být co nejrozšířené mezi nejenom operátory, ale především koncové spotřebitele. Bez nich to nebude fungovat. A aby to mohlo být rozšířené, musí se toho účastnit čínská Huawei. Jako největší světový výrobce mobilních telefonů, největší světový výrobce vysílačů, 5G vysílačů a 5G technologií. Bez nich to zkrátka nelze v Evropské unii realizovat. A protože nechtějí stavět americké sítě, tak se hledají cesty, jak to pozastavit. Na dobu takzvaně podmíněnou koronavirovou krizi. Oni řeknou, my to nechceme budovat kvůli koronavirové krizi, máme jiné starosti, takzvaně se vymluví Američanům, aby nemuseli vlastně jim říkat přímo do ksichtu, my nechceme stavět vaše Cisco sítě, my chceme Huawei. To znamená, to je zase politika. No, jak říkám, takže co se týče toho nějakého rozpolcení, že někde jsou jedny vakcíny a Rusko má druhé vakcíny, to není, prosím vás, rozdíl. Znovu, Rusko asi jde svojí vlastní cestou, protože Rusko je izolované od zbytku, řekněme od takzvaných socionistických procesů, protože Rusko je kontrolováno samozřejmě Kabadem, to znamená, to je chasická země. Nejprve je židovská Rus, jako byla kyjevská Rus. Tak po zhroucení kyjevské Rusy vznikla židovská Rus. Od té doby je to židovská.
když skončila kyjevská Rus, je to židovská Rus. Tak od té chvíli, to znamená, to je mezi něma onen konceptuální boj. My máme své goje, kterým budeme píchat tyto srágory. Chasiči říkají, ne, my naše ruské goje budeme píchat těmito srágorami. Tím je to dané. To znamená, to není znovu cesta lepší, horší, bílý, černý, ne. To jsou ty samé procesy na ž a ž úrovni. To jsou základy, to je naprosté základy. Však se pro Boha, co proběhlo s Navalným, já se k němu nechci přát vracet, ale to je ukázka, modelová ukázka konceptuálního boje mezi ž a ž. To znamená, oni stojí na těch pódiích proti sobě. Oni bojují proti sobě. Chasičtí proti sionistům. To znamená halacha proti domu Sion. Stojí proti sobě, bojují proti sobě. Ale ve chvíli, kdy někdo ohrozí, řekněme, loutku, která je důležitá v Rusku na, řekněme, řízení procesu takzvané židovské Rusy, tak hned běží na pomoc všichni z východu i ze západu, to znamená z domu Sion, i od chasických podávají si ruce, posílají letadlo do židovské Rusy, odvážejí chasníka do Berlína. To znamená, ve chvíli, kdy někdo napadne jejich chazara, to znamená, jejich pracuje pro nich, samozřejmě Navalný, možná jste jeho poradce, no, jak on se jmenuje, Leonid Volkov, tak on říkal vlastně v rozhovoru pro NTV a ta ruská televize, to je zpátky jeden rok, minulé léto, tak hovořil, mluvil vlastně o tom, jak vlastně spolupracuje jako šéf volební kampaně je Volkov pro Navalného a on říkal, že řekl zásadní věc řekl. Pro nás Židy je důležité, že přestože Alexej Navalný nemá židovský původ v rodině, tak přesto nám velice pomáhá, my si toho velice vážíme. Tam řekl. Od toho tedy víme, že Navalný není Žid. Ani po matce, ani po otci. Protože to potvrdil Volkov. To je Žid, ruský Žid, který mu dělá šéfa volební kampaně na Navalné. Ale mají ho za svého koníka, chráněného koníka, kazarský koník, houpací, levá, pravá, vpřed, vzad. Proto ho museli zachránit. Protože on ochraňuje samozřejmě jejich zájmy, to znamená židovskou Rus, to znamená ochraňu, ale zároveň dělá co? Co dělá? On zároveň jde na ruku domu Sion. Rozbíjí a dělá demonstrace, dělá chucpe demonstrace v Moskvě. A Putin si nemůže dovolit ho zavřít. Nemůže. Má ochranu jakže až, to znamená obojí, má ochranu. To znamená Navalný je vždycky tak jako teatrálně zatčen na 24 hodin, potom je propuštěn. Ovšem, všichni ti, kteří dělají ty demonstrace s ním, tak ti většinou končí v kriminále na 4, 5, 7 let. To je potom ta darda obrovská. To znamená, on má obrovskou ochranu na Val. A znovu, někdo by řekl, jak je možné, že v noci, prosím vás, mezi 11. v noci a 3. hodinou ráno před dvěma týdny, ze čtvrtka na pátek, Kreml řešil narychlo, urgentně letecký převoz Navalného z Omsku do Berlína. Jako kdyby to byla celebrita, jako rocková hyperstar, kdyby to byl někdo z ústředního výboru, z nejvyššího komitétu, který nesmí umřít, který musí být zachráněn. Takové chucpe. A potom jdete třeba na ruské servery a oni tam jako, že to tam jako vysvětlují jakým způsobem, že prostě je to mistrovské dílo, že Vladimír Putin musel, protože kdyby to neudělal, takže by měl problémy a takové prostě vymýšlení z takových nesmyslných prostě hovadin. Pro Boha, chápete, Putin nechá se střelovat
ruská letadla v Sýrii izraelskýma stíhačkami. I když teda nepřímo, samozřejmě. Protože ta tragédie toho Eliushinu, a která tam byla, tak byla způsobená izraelskými letouny, které se skrývaly do radarového stínu a Syřané sestřelili ruské Eliushin. A byla to chyba samozřejmě izraelských stíhačů. Tak on nedovoluje střílet na izraelské stíhačky v Sýrii, Putin. Ruská armáda, která tam je, která chrání syrský vzdušný prostor těma svýma super moderníma S-400 systémama, tak má zakázáno střílet na izraelské vzdušné narušitele. Už od roku 2015, 5 let, tam nesmí Rusové na izraelské stíhačky, které tam bombardují Bašára Asada, vystřelit. Proč? No protože on je také pod rytem. I Gosudár je pod rytem. Nesmí nikdy se postavit proti Halaše, proti Izraeli, nikdy. Nevazmožno. Tohle to třeba Valery Pjakin nikdy neřekne takhle otevřeně. Protože samozřejmě by ho zlikvidoval. By měl infarkt, by vypadnul z okna omylem, samozřejmě. By měl nehodu v pozvodkách. Takže si nemyslete, že se tady pro Boha ve chvíli, kdy Navalný nikdo neví, v podstatě opravdu neví, co se mu stalo, ale jestli má... protože víte, Lukašenko... Je to velice důležité. Lukašenko je trošku takovej, jako kdyby nevěděl, jako prostě, co má dělat. Jako by mu ulítli včely. On prostě někdy do něčeho šlápne, něco řekne, neví, nezná ty souvislosti. Neví, co by měl říkat, neví, kde by měl mlčet. On teď udělal to, že v podstatě odhalil v podstatě, že Kreml a Berlín spolu pečou. Protože odhalením toho rozhovoru telefonického s Moravěckým, to je odhalen. To znamená, tam nejsou rádi samozřejmě v Moskvě, protože se ukazuje, tím se odhaluje ta konspirace, že oni spolu spolupracovali, protože když v podstatě Merkelová ví, že je to hoax a Kreml vyšle toho Navalného do toho Berlína, když ví, že je to hoax, to znamená, chápete, ta souvislost toho je taková, že oni věděli, co se stane, oni to přesto do toho šli, přesto to udělali a připravili mu luxusní odlet. Oni ho mohli nechat umřít. Úplně bez problémů. Oni mohli říct, on tam měl nějakou nemoc, on, mafie ruská, svalilo by se to na ruskou drogovou mafii, protože Navalný má historii uživatele, že je drug addict, to znamená, že je nezávislý na drogách. On je uživatelem vlastně kokainu, takový ten rekreační uživatel. To znamená, že oni by řekli, on se předávkoval. Tajná služba by to takzvaně přikryla. Řekla by, on se předávkoval. My jsme udělali pitvu v Omsku, on zemřel, udělali jsme pitvu předávkování kokainem. A nikdo by neřekl ani ně. Dámy a pánové, nikdo ani nil. Žádná kauza by nebyla. Nic by nebylo. Navalný se předávkoval kokainem, tady je pitevní zpráva, tím je to dané, tady to máte, koukejte na to, čumte na to. Měl v sobě kokain, předávkoval se v kabince, tady to máte. Ale proč to takhle neudělali? Místo toho udělali teatr s letadlem, novináři, kabina, Biohazard Box a celý ten transport zajišťoval Dmitrij a Boris Ziminovi, které Putin nechal v podstatě posadit na černou listinu v roce 2015 v Rusku, protože tam měli neziskovku. To znamená, spolupracují, Moskva spolupracuje se svými nepřáteli. To je to největší. Prostě pouze odhalení toho, když židovská Rus spolupracuje se sionisty na záchraně jednoho velice důležitého chazarského goje. To je celé. To je to chucpe, které se nesmí nikdy gojové dozvědět. Takže takhle bych to uzavřel a dáme to se dalšímu volici. Dobře. Paní Lenka je nachystaná. Dobrý večer. Můžete položit otázku. Haló?
nebo to není paní? Winston Smith z Praha. Musíte vypnout... Kratičkou na vaši. Tak zřejmě špatný signál, nejenom, že pan nebyl schopný vypnout rádio, což každý pořad téměř říkáme i několikrát, ale je i špatný signál, tak zkusíme další telefon. Dobře, dobře. Tak, zkusíme další, uvolňuji linku. Tak. No už koukneme se na to. Měl jsem tady poznatek k tomu, že berlínská demonstrace ukázala, že ani milion lidí v ulicích nic nezmění, zatímco pár jiných si tady dělá zase, co chtějí. No, ale to je proto, že mají tu sílu, že ano. Tak, dámy a pánové, Svobodný vysílač, Studio Kraň, telefonní číslo 720-739-492 je ještě nachystáno a zatím tedy otevřeno, i když už se nám blíží 22. hodina a budeme pomalu končit náš pozad, takže dámy a pánové, ještě můžete zavolat a položit nějaký dotaz na pana VK a bude vám... Tak, poslední dotaz, protože zbývá opravdu 5 minut, tak doufejme, že nebude kladen nějaký velmi složitý dotaz, který bude vyžadovat dlouho právě pro odpověď, tak máte poslední šanci, asi pravděpodobně poslední dotaz, na který čekáme. Martina, už si někdo dovolal, nedovolal? Zatím ne, zatím číhám, ale mám tady, že děkuji za perfektní pořad ohledně... A teď je tady telefon, tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěla pana Vejka zeptat, jestli v souvislosti s urychlováním rozpínání země koule možný, že máme pocit, že jakoby rychleji splyne čas, protože nejenom já, ale i lidi v okolí, ale pocit, že všechno plyne jakoby rychleji. Jestli je tam ta závislost v rychlým rozpínání země. Bylo budu poslouchat. Našle. Dobře, děkujeme. Hezký večer. To je pravda, dnešní pořad také velmi rychle utekl. VK. No, samozřejmě vnímání času, prosím vás, pěkně, to je zase tazka, to je na dlouho. My jsme se dostali zase do fyziky, ale jenom velice krátce. Vnímání času je samozřejmě ovlivňováno gravitací. Jedním z takových vlastně zásadních vlivů vnímání času jsou zvané gravitační vlny. A gravitační vlny, jenom tak laicky nějak jako přiblíženo, v podstatě dovedete si to představit, jakoby vlnění, asi nejlepší je jako příměr vlnění, které prochází časem i prostorem. Gravitační vlny jsou totiž v něčem unikátní, to znamená, že pohybují se nejenom napříč tedy prostoru, to znamená, představte si znovu jednorozměrnou tedy úsečku odtud potud, to znamená nějaká úsečka, ale ty gravitační vlny v podstatě jakoby procházejí de facto celou tou úsečkou, celým tím prostorem, který je sice jednorozměrný, prochází od začátku až vlastně do konce. A teď de facto, jak se ta gravitační vlna v podstatě pokřivuje, de facto ona nepokřivuje se, ale prostor okolo sebe pokřivuje, to znamená, jako by z té úsečky se stane nějaká křivka, tak podle toho je ovlivňováno plynutí času prostoru. No, já vím, že pro lajka je to trošku hodně, hardcore na pochopení, ale de facto jednotka, vzdálenost, nějaká jednotková vzdálenost, pokud se trochu zajímáte o Einsteinovu obecnou teorii relativity, jednotková vzdálenost, to je jakákoliv vzdálenost, kterou si definujete jako jednotku, tak při zásahu gravitační vlnou ta vzdálenost se nepatrně změní. Buď se prodlouží ta úsečka, nebo se zkrátí. Aniž by materiál, ze kterého ten prostor je složený, se jakýmkoliv způsobem změní charakter. Jenom tím, že dostane jinou hodnotu, znamená, je zasažen gravitační vlnou, ten prostor změní svůj tvar, buď svoji délku, svůj objem,
jenom díky tomu, že je zasažen gravitační vlnou. A vnímání času je, to, je potom projevem zásahu gravitační vlny. To znamená, pokud někdo vnímá, že čas plyne rychleji, jedna z možností je, že naše planeta je vystavena gravitačním vlnám. No, to je jenom velice krátké, rychlé vysvětlení. Máme to úplně na čas, prakticky úplně přesně. Máme 21.59 nějaké sekundy do 22. hodiny. Takže tohle byl poslední dotaz. Já myslím, že to teda pro dnešek ukončíme. Já bych se teda rozloučil s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, no samozřejmě se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři. Doufám, že se vám to dneska líbilo, i když to bylo kratší kvůli těm technickým problémům na začátku, takže pokusíme se příští týden být o něco dřív, opět v pátek po 19. hodině. Pokud si najdete čas, budeme velice rádi, když si nás opět zapnete. No a do té doby vám přeji krásný, pěkný víkend, no a úspěšný příští týden a opět se uslyšíme v pátek, takže vám přeji krásnou dobrou noc. Já se také připojuju. Ahoj VK, ahoj Martine, milí posluchači, moc vám děkujeme za vaše telefonáty, na mnohé se nedostalo. Doufejme, že třeba si najdete čas i pro nás příští pátek po 19. hodině. No a samozřejmě nezapomeňte i na naše předvolební speciály, které vysíláme s různými stranami, ať se jedná o KSČM, Trikolora a další strany, které kandidují letos v krajských a třetině Senátu 2. a 3. října 2020. Pořady vysíláme, všechno je nachystané a zároveň předjedeme s dalšími lidmi. Takže to by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký víkend, případně další poslech pořadů Svobodného vysílače a loučím se s vámi. Hezký večer. Také, dámy a pánové. Bude tedy Míra Zelenka, počítám asi ta meditace, takže nebudeme zdržovat, ať Jarda může zapnout tu meditaci a pak už je Soňa ze studien CS také nachystána. Takže dámy a pánové, příjemnou, krásnou, dobrou noc a páteční samozřejmě pořady a program ještě na Svobodném vysílači nekončí, takže vřele a vesele naslouchejte. Já se loučím, krásný večer a samozřejmě někdy na viděnou a naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.